Čau, nazdar. Čau, Barčo. Právě, že nejsme zoufalci, právě, že husťáci si můžou dovolit v pátek večer hrát vovko, že jo, nebo na ně koukat. Počkej, já se musím tady ještě podívat na jednu věc. Tak, já se ještě připravím světla, to pak máme ready. Vidíme, jak to půjde při pátečku, no, při pátečku každý paří. Čekaj, to je zase hrozně přepálený, ty vole, to světlo je fakt zabiják, ty vole. Abych to mohl zatáhnout ten, ale... Za chvilku zase budu roztahovat, já to asi nechám být. Tak, dneska jsem se trpět zlíčka. Jak jsem včera večer sliboval, když jsme se loučili, tak jsem off stream udělal všechny ty vole, tady bude lidí, to bude strašný. Tak jsem off stream udělal všechny ty lítačky mezi messenger tam. A udělal jsem nějaký ty low level questy tady v Red Ridge, takže už tady jsou pak ty, kterýma navážeme, až uděláme Westfall. Ještě jsem se přihlásil tady, kdyby přišel pašák. Tak. Let's go. Pod vlivem čeho? Pod vlivem kurz? Píšeš Lubošové omluvenky, jo? To je hezký. Vidíme, jak to tady bude kosit, ty vobe, tady asi docela slídí všude. Já začnu. Čekal jsem se podívat, taky tady mám vůbec hotový questy. Jestli jsem třeba vůbec dělal... Jo, tady se musím ještě stavit pro kompas, jaj. To chápu, ale jako já chápu to slovo, ale nechápu jeho význam v té větě. Pod jakýma kurzy si je pod vlivem. Kdo ho zaklel? Nějaká ženská nebo? Dopoledne, když byl na masáži, jo? Je loupežník. Doufám, že nezapíjí dítě nebo tak něco, ty vole. Přece jen jsme se teďka několik měsíců neviděli. To já nevím, co všechno je schopný stáhnout. Tak, já se vrhnu tady pro ten kompas. Plus... Tady máme ještě Humble Beginnings někde, to začíná, to se vrací pak ve Stormwindu, jo to je tamhle, tak tam se pak podíváme až pozdějiš. Tam to bude spíš tak vymlácený, takže by se toho dalo využít. Jo vidíš, a ještě tady ty pitlíky musím sbírat taky. Děkuju pane. Pro Blanchi. Old Blanchi. Se taky pak někde objevila v nějakém raidu nebo něco někde, ne? Mám takový pocit. A máme tady první 60. OK. Tady to už nepotřebujem. Ty vole. Ještě takový fatální skilly nemá teda, jo. Tentokrát budu poctivý a nebudu ty itemy, co se nakoupit na aukci kupovat. Protože prostě potřebujeme každý XP. Koupil jsem si novou mejsku.
z bankovní postavy. Plus 5 stamina pro 13. level, docela dobrá. A udělal jsem ještě quest ten ty Dry Times, jak máte nakoupit ty chlasty prostě v Golchiru, v Duskwoodu, kde ještě, ve Stormwindu, a pak jeden za quest tady od týpečka, to Thunderbrew, to už jsem udělal. Takže to nám odpad další lídací quest a teďka až v podstatě... Místo aby mu pomohl, jo, počkejte, ten Warlock. On se jako bojí, ty vole, že mu to jojunknu, když se to za vteřinu respawne, ty vole. To je fakt retardoš, ty vole. Tak to prostě začne rushovat a nechá to napetovit, jo. Hezký. To má vteřinový respawn, ty vole, a týpeček se prostě bojí, že mu to vezmu. To já vím, že je to slušný kluk. To já přece vím. Přijde, že to nesebral. Co taky občas stává, že to nenechám doběhnout a neseberu ten item. Tak, to teda odevzdám. A co vůbec, Barčo, jaký jsi měl pátek? Další šéďo, ty vole, už se čekám, už se těším, až budem taky. Já tady vezmu tohohle pašáka, přeci jenom. Pač z něj může padnout bandánka, že jo? Já. Jinak taky hlásím, že asi taky dlouho nebudu. Teď si hodím jednou... Jo, holíš si jednou ruku. Ty seš tele. Druhou kniha. Pořádku, pořádku. Jen chilluj, užívej páteček, žádný stres. Naprosto v klídečku. Já si tady zatím budu pomaličku progresovat. Žádný problém. Tak hele, mlíko, to bych mohl vyměnit. 436, jasně, to vyměníme. Pač. Ta spring water už nám trošku zestárla. Tady taky může být nějaký, ale evidentně není. Tak, půjdu na modloky a ještě se pokusím tady, jestli budou nějaký spawnutý gnolové na ty pacičky, ale gnoly dělám klidně potom až dál, tady u Moonbrooku někde. Tam jsou si trošku vyšší levely, ale nikdo je tam nezabí. Proto každý farmí hnedka tady na začátku. Berou se tady o to a přitom tam jich je těch gnolů bambiliarda, nikdo se o ně vůbec nestará. Taky vytřískaný relativně. Tak pojď, tři očička. Gin tonic, nice. To je moje oblíbený pití. Je fakt dobrý, není mi po něm špatně a druhý den mě nebolí hlava. Fakt zázrak. Jo, takže jdeš ven? Jdeš do víru velkoměsta. Nice. Tak vidíš, tak nejsiš taková tak tragická jako my, co ten večer slavíme s paňáčkama. Jo, někdo si dává okurku, někdo si tam dává limetku. Já tam v podstatě nepotřebuji nic, ale je to fajn, s ledem si to dám a je to jako perfektní, jo. A prostá spokojenost, to je prostě můj drink number one. Já jako vždycky věděl, že ten drink existuje, ale v mládí jsem se nikdy nedával, protože vždycky, když máš na výběr, tak jsem si vybral vždycky co jiného. A až teďka s přáteli, ke kterým jako často chodíme na různý party a tak, tak ty si ho doma dělají, tak jsem si ho tam začal dávat před 3 rokama. A fakt jako top, no. Jo, s limetkou někdy potíš, no. Těžce podkultovní zboží. Tak, kolik jich tady vytáhneme? 2, to je v pohodě. Aha, 3. Už je malinko horší, ale... Ty vole, on rezistne.
Nemám ani žádný ovečko, ale tři pašáky ještě nějak zvládne spodku, no. Oh, a dokonce z nich padají očička ještě, ty vole, no, nice. Dvě očička, ty vole, ze tří, not bad. Jo, citronová kůže, no. Do you have Murloc quest? Nope. Na to ještě brzo, nikam nespěcháme přece. Kokot, vole. Protože je to taková čorka. Tak mu dáme regeneraci many, vole. Aby viděl, že je to loupežníček. Pošli mi goldy. Já žádný nemám. Pošli mi goldy. Já žádný nemám. Ty vole, takový hezký ASMR účet to mohl být, ty vole. Čus, kamošu, jak je? Já tvoje svědomí. Já žádný nemám, vole, sorry. Za Miku, kamo jo. Za Rekejo. Jaký kamo? Kamo, kamo. Jdeš dneska někam pařit, nebo seš jako my, trosky ukreslených panduláčků, jak psala tady Marča? Dělám rychle video, musím udělat video rychle. Já. A pak zapařím. Okay. Jako, že zapařím jako hru kreslenou, ne, real life. Tak tě tady budu čekávat, příteli. Jo, koukám. Akorát ti nefunguje to, alerty ti nefungují. Jak to? Nic nepřišlo. Jak to? Nevím. Ty vole, no jo, sub, ty vole. Ty jsi mi dal suba? Jo. Ty vole, děkuju, kámošu. Kámošu. No jo, Gumball, ale dole to je v tom, v listu. Gumball 1985. Ty vole, tak jsi tam taky zaškrtnuto, že nechceš být to, ne? Sdílený nebo něco takovýho. Ne. Totiž... Nic anonymně nic? Tam bylo anonymní, ne? Fakt jo. No. Ne, anonymně to není, tam tvoje jméno. Ty vole, kámošu, tak moc děkuju. Tak to nevím, ty vole, to se budu muset podívat, co to je za problém. Ahoj mistře, jak hledáte group na dungy? Jsem healer, myslel jsem si, že budu mít pohodu přes Warchat. Hele, já chodím vždycky přes Warchat, no. Vždycky používám... World of Joinu ty máš asi, že jo? Podle mě, když tam zmíní, že jsi healer, tak musíš být úplně v chillu, protože na healery a na tanky se většinou čeká. Je teda pravda, že se většinou skládají grupy v guildách, takže jako není, pak se zas tak moc jako nechoděj, ale neměl by to i pro tebe jako pro healera problém. Já sám uvidím teďka, jak to bude vypadat na Alianci v těle dnech za pár levelů, no, až se budu snažit dostat do Deadmines. Takže World... Tam je problém v tom, že když jdete jakoby přes Worda, tak spousta lidí ten dungeon už má splněný, že jo, dneska. No to je každý za 4 hodin snad? 24, no. A hráčů je tu dost, to by nemělo problém. Tam jde spíš o to, že fakt hodně chodí guildy spolu, no. Takže buď to, víš, jakože neberou cizí zvenku, no. Takže buď to přes svoji guildu, anebo jasně do toho Worchatu zmiň, že jsi healer, no, aby věděli, což teda asi děláš, předpokládám, ale... Nevím, mělo by to je v pohodě za healera, no. A přitom jako včera ten giftnutej sub se ukázal, ty vole. Co giftnul čumpárna, ty jo. Čeká, se ještě podívám. I don't remember the exact moment I rested. Teď to skočilo. Teď to skočilo, štuky. Vidíš? Tak pozor, ty to máš nastavený tak. Nebo... To mi vysvětli, vole, jak mám nastavený. Mě to tady nabídlo... Zmiňte svoje předplatní, nebo prostě sdílet. Jako v chatu. V chatu, no. A no, dokud to neodkliknu, tak se to tam nezobrazí. Hmm. Ale to jsem si nenastavoval já, to prostě musí být, buď to tam je, nebo nevím, ale nejsem si vědom toho, že bych něco takového já nastavoval. Každopádně ti moc děkuju, kamaráde, děkuju ti. Pošli mi goldy. Já žádný nemám, podívej se na mě, mám 40 stříbrných, tyhle. Jak? Plus 80, kolik? 40 dalších mám na bance teprve.
Jak? Jsem chudej příbuznej přece. Zase tak mi to vás budu poslouchat. A jaký máš parčo ten, tyjo, jaký máš internet? Já vím, že to píšeš často do, na YouTube potom, na záznam. Tak si sníž kvalitu, klikni si na to ozubený kolečko vpravo dole a sníž si kvalitu. Budeš v čilu. Takhle, tohle taky odevzdám teda ještě, já ti se pak nemusíme vracet. Takže dneska Bejkos nikam nejdeš, jo? No tak tady to spíš, v Mnichovicích tady nic není. A jak můžeš do Prahy, vy? No, nemůžu. To je špatná pláž. Jo, no pláž špatných a zlých lidí. No a to... Jinak už jsem nasadil tvoji čestku krásnou. Je výborná. Výborná, kámošu. A ještě půl levelu a nasadím mi ty gatě od toho. Jo, já tam ještě ti udělám ramena. Ale ty jsou myslím na 16. 16 levelu. No tak to byla libovka. Jo, takhle barčo, chápu. Neříkám, případně si můžeš snížit kvalitu toho streamu, aby to nevyžadovalo takovej datovej tok, no. Pokud si tu kvalitu snížíš, tak by to mohlo by to být pro tebe lepší, protože by to ten internet mohl zvládat. Ty jsi někde u Ostravy, viď? Barča si říkala tenkrát. No, tam jsou špatný internety, no. Brňák by řekl, že tam je špatný všechno, vole, ale... Ale my jsme Pražáci, my to neřekneme. Old Blanchy, dobrou chuť. Čtyřslotový baťužek, to je mi pěkně kovnu. Tak, dobrož, jdeme dál. A jdeme na co? Messengera taky můžu sundat, ty vole. Nějaký midžíček mi tady něco nahodil. Ne, paladin. Tamhle ten paladin mi nahodil. Tak mu oky nahodíme, tak. Nezastávám nic, pokud se čumí na porno. Takže nenastavíš nic, pokud... Nebída, no. Já bych ti půjčil nějakou rychlost, já tady mám velký přebytek, který vůbec nevyužiju, ale bohužel to nejde, no. Tak pojďme tady na ty pašáky, ty dávají pěkný bomby. Tak se s nima pojďme popasovat. Chápu, barčo, nestresuj se. Jestli nejde snížit kvalita, tak se s tím netrap. Stělech nic nepotřebuji, to potřebujeme zabíjet, výborně. Počkej, učíčka hír. Tohle se všechno střelí. Tohle je questy, tento je tady s těma questy, těma jsem si fakt opatrně. To je tak strašně, hopsy už nepotřebuji, jsem potřeboval tady 5, to už jsem udělal, ty dry times. Že ty můžu taky klidně prodávat, nechám si okruté na quest a nechám si flask of oil, protože ty pak se odevzdávají tady, 5. 5 se jich odevzdává. Ještě jednu potřebuji. Může být problém, že aliance ho tolik nechodí, protože je dost daleko. Hordáci ho mají podstatně blíž, a líci ho mají tak maximálně, když jsou jako všichni elfové. Ale jinak ho mají dálku. Jako Black Phantom Depths může být problém kvůli poloze, no, ten se tolik nechodí. Stejně jako třeba Horda nechodí tak často k Nomeregan, jako jiný dungeony, tak ze stejného důvodu prostě může být problém s tím, no. A jestli si v jednom dungeonu problém neměl, tak bych se toho nebál a šel bych prostě pak na další až, no. Vůbec bych se s tím netrápil. Jako ta diverzita těch levelů je taky důležitá, ale je fakt, že tyhle low level dungeony, ještě relativně říkejme tomu do 30. levelu low level, jo.
tam by mělo být lidí pořád dostatek, protože ty lidi pořád umírají a zakládají nový postavy, takže do 30. levelu by to mělo být dost lidí, no. A nebo zkus být aktivní, napiš si prostě lomeno hů a nějaký level, který tomu odpovídá a zkus ty lidi sám oslovit a složit tu partu sám, víš? Když se někomu ozveš jako že jsi healer, tak oni se k tobě radši přidají než k DPSku, protože vědí, že už mají spůlky vyhráno, že? Už pak stačí se na jenom tanka a jsou dobrý. Samozřejmě chápu, že vytvářet tu grupu je prostě nějaká práce, nějaká otrava trošku, ale někdo to udělat prostě musí, no. Tyba, najednou se nám začíná docela stymívat, tyve. Před chvílí to okno svítilo a šajnilo jak blázen. A říkám, já jsem teďka dlouho žádný, já jsem naposledy byl, co jsem to byl? VCčko na Hordě. Takže vlastně jaká poprvý budu dungeonovat na Alianci, takže teprve teďka sám zjistím, jak to vlastně je nebo není, no. Jestli ty deadminy nějakým způsobem protlačím a potom stoky. To prostě se nechám překvapit, no, takže sám jako z vlastní zkušenosti říct nemůžu. Zatím. Jako my tady tři zabijíme to samý, nechci třeba udělat partu, ty vole? Protože takhle jsme tady ve třech a musíme těch týpků zabít 60. Když jako uděláme partu třech, tak je jenom 20. To je přece mnohem lepší, ne? A tak OK. Chápu, že máš lepší ty, že máš lepší expy. A všechen loot je tvůj, ale... Mám to být. Jo, no. Je úplně nejlepší na trpaslících je, když sprintujou, tyhle. Jako třeba, když máš rogunu a zapneš sprint, tak to jsou fakt pašáci, tyhle. No, to je prostě... Someone on a group, or we will all so stupid to kill. To je neuvěřitelný, to je prostě čistokrevný quest. Čistokrevný quest na zabíjení. No, se musíš jít a musíš si o to říct, ty vole, prostě jako. Víc to... No. Jak je to jednoduchý, ty vole. Je to jednoduchý najednou. Jo no, třeba až tu když zdrá zdám tu dažnu. Já jsem bez many, ty vole. Pěmeš. Počká se rozsvítím tady ještě světílka. Oh, ty vole, včera jsem dával leg day, bolej mě nohy, zadek, všecko, ty vole, jak svině. Kritnu, ale už mám dost oleje. Už se pak můžeme vydat i na ten maják pro ten quest. Nice, poslední dva pro mě.
pak jim popřeju hodně štěstí, je to tady, to je vymlácený, ty vole. No, pátek večer, to je celkem prime time, no. A to je 7:30, já si myslím, že to bude ještě kapku horší teda. Myslím si, že bude ještě hůř za chviličku. Tady je dalý krém. A už mě nechávají tankovat, vole. Vem a poslední hír. A je to. Ani to nebolelo. Jsou pantofle. Jsou pantofle. To jsem nějaký Amerikánec, podívej, jsou pantofle. A to mě vidět, se to stejně moc neukázal. Jsou pantofle normální. Čekuj. V botech prej, ty vole. Co, jsem nějaká americká teenagerka? American teenagerka. Tak, hele, trulička. To není možný, že ji nevidí, vole. To není možný, že ji nevidí. Týpek se zasek o to. Haha, první, byl jsem první. Tak, thank you guys, good luck. Tak, to bych nechodil někdy botek, to mě úplně taky vždycky střílí mozek do vesmíru. Když vidíš v těch amerických třeba sitcomech nebo seriálech nebo něco, jak v těch botech prostě lezou do postele všecko, že jo. Neříkejme, že venku nemají hovna, ty vole. Ale nejde vlastně o hovna, jde o to, že ty vole, prostě venku je prostě bordel, že jo. A ty v tom přijdeš domů, ale jsi v tom do postele, ty vole. Taky nechápu, no. Čekám se, tady nějaký vendor, není? Fuck. Nevadí. Tak, co máme dál? Potřebujeme ještě ptáky a potřebujeme prasata. Čeká, to zkusím tady za cestičkou, jestli tam bude hodně lidí. Asi bude, no. Tady jsou všude lidi, ty vole, teďka. A bacha, tady je 18. 18 bych normálně přivítal s otevřenou náručí, ale ne ve WoWku, když jsem level 15. Kek. Kekec. Ježiš, všech prasat, budu muset ještě sejmout. Mně z nich nepadl ještě ani jeden žaludek. Třeba jich 8. Jsem úplně zapomněl, jak otravný to je, když to nekupuješ na aukci. Dejte mi. Co dneska budeš hrát štuky vlastně? Asi baladňáska. A na kolikáce ho máš? Nebo z 19. Jo. To pojď za chvilku do těch, ne? Do DMka. Co? Je to možný. Co pak řekneš, no, jak jsi schánil partu. A jestli jsi šel DPS nebo heala, no. Tak, potřebuji ještě jednu tuhle kravinu. Já bych tady rád šikovně obešel toho elementála, ty vole. Ty jsi štělátko, ty vole, já nechci žádný vajíčka, ty vole, já nebudu dělat cooking. Když to odzoomuju, tak ten trpaslík prakticky neexistuje na té obrazovce, to je hustý. Jako teda, bože můj, to je upgrade, tak hovado. Třeba Durotar. Ty Westfall mám fakt rád, ale ty vole, jak obě ty lokace jako žluto červeně úplně svítěj. To je strašný peklo. Osm žaludků, ty vole, ten nekřesťanský quest.
moc těch zelenek zatím nenapadalo, ale jo, tak něco tam. 1, 2, 3, 4, 12, 5. A za chvilku už nasadíme ty kalhoty od Štuky, jo. Ty se těším. Jsou zabijácky. Tak, potřebuju ještě jeden prasečí čumák a dvě masa z těch ptáků, ty vole, to je boser. Ptáků, jarapáků. Jsou ty kojoti vůbec na něco? Jako na quest? Asi ne, co? Jsou pokrát je maso na cooking. Ale na quest žádný nejsou. Štuky mi něco udělá, ty ramena by mohu dělat, no, potom. Ramena udělám. Tak já ti pošlu nějaký kopr, ne? Chceš asi? Však to mám připravený. Jo, když mi... Teďka mi padly dva kopry z toho. Z truhličky, víš. To mi můžeš dát, no, kopry mi můžeš posílat. Můžu, pošlu. Kopry... Nic použitelného už tady pro tebe asi pak ale nemám, bohužel. Jajks, ty vole, z těch ptáků to prostě nepadá. Nepadá, Štuky mi něco udělá. Jsem překvapil včera s těma mailama teda, jsem čekal nějakou kravinu. Jak? Napravdu si poslal prvotřídní zbožíčko. Nice. Hele, je ještě jenom nějak z českých streamerů blízko 60, kromě toho Honza, který to udělal. Hraje třeba ten, hraje třeba Roháč, klasik. Sečko, ne? Čau labužníku, nechcíp. Nechcípnul, má na lu 25 je zaparkovaný. Jenom byla chuť na Alianci, tak jsem teďka dva dny na Alianci, ale zase na něj přijde řada, neboj. Štuky je Pavel, no. Ne? Já on mi říkal Pavle? On mi někdo říkal Pavle? To mě zajímalo taky. Kdo to byl? To je pokutu. Kouli jsem. Okej. Tak Roháč tento a nejvtipnější byl ten Checkloud, ty vole. Mně se na něm fakt strašně líbí, jak on se vždycky tváří, že všechno ví a všechno zná a přitom ví úplný hovno. Jsem celé já, no. To je strašně super, ty vole. On prostě neumí říct, ty vole, nevím něco, nebo nerozumím to, nebo neznám to, nebo nevěděl jsem to, ne. On prostě, ty vole, se vždycky za každý okolo si bude tvářit, že všechno ví, ty. To je úplně neuvěřitelná záležitost. Mě to fakt fascinuje. Přitom je to tak strašná úleva říct, ty vole, jsem blbej, ty vole, nevím, ty vole, udělal jsem chybu. To je tak strašně osvobozující. Týpek šlápne do hovna a řekne, jo takhle, takže tady na zemi leží hovno a já jsem do něj jakoby neměl šlapat. Jo, to vím, to rozumím. To se neřekne, ty vole, šláp jsem do hovna, já jsem ale debil. Ne. Co potřebuji? Ještě potřebuji jedno prase, nebo teda respektive jeden čumák. 6 žaludků, ty vole, to je hrozný. Říkej mi, že ty všechny prasata, co jsem zabil, neměli žaludek, ty vole. Co to za nesmysl? Checkloud, to je kokot. Jsi to řek hezky bez servítek. Já jako netvrdím, že je kokot, já netvrdím, že je nějaký nebo makový, ale v tomhle to mě vždycky dokáže neuvěřitelně fascinovat. A v podstatě jsem se stotožnil, když si z něj dělal prdel ten Agrelus. Jak říkal, že má vždycky inside info, že jo? Vždycky mám inside info. Mě na něm baví, že udělá chybu a pak začne ten názor, jo, vydávám svůj web, přesně. Přesně prostě, no, jak jsem říkal s tím lejnem. Prostě to je úplně ukázkový, ale neuvěřitelný prostě. Jako v jaký neuvěřitelný míře to ten člověk vytváří. Azdar BTčko, jak je kámo. Konečně našla grupa, tak hodně štěstí. Jak máš zase sírový klimsal. O, dingoš! Držím ti palce, abys neumřel. Tak hele, nasazuju tvoje kalhoty, kámo. Bam. Tak Štuky, mám tvoje kalhoty na sobě. Jsi rád? Nice. Tyka. Děkuji. Jo, počkej, máš HP. Co to? Kolik máš HP? Málo, 521, no.
Jako mohl bych se stavit v aukci, něco si tam koupit, to jako ne, že ne. Jsem zatím, kromě zbraně jsem si v aukci nekoupil ani fňo. Tak je kupujem zbraně, protože já si dělám ty věci, že jo. Mě děláš zase ty, takže. Nice, a co hraješ? Hraješ HCčko nebo co jdeš teďka za bomby? Třebuji jeden čumák, nic víc nepotřebuji. Jo, počkej, musíme prospět. Jo, počkat, já jsem si udělal z addon, hele. Jo, je to tady. On to ukazuje, co to, takže mám tady Seal of Crusader a Retry Aura, tak proto se stavím, no. Jo, že vám to ukazuje, co na jakém levelu se učíte, takže víte, jestli se máte srát do města nebo ne. Jmenuje se to, kdyby to někoho zajímalo, tak se to jmenuje... What strain, prostě. What apostrof S strain. To je takový jako krkolomný, ale... Nice, a co hraješ, Variora? Jak tě tak znám, bych tě viděl na Variora. A ideálně ta Urena. Já nechápu, jak ten člověk mu dělal školu, kterou má. A jakou školu má? A tak on nemusí být nutně blbej nebo něco. Konec konců sám můžu potvrdit, že... Jako... Rogunku, nice. A jaký level? Tak škola klidně může být i hodně o píli, o pracovitosti, že jo, o tom, že tě to baví. Nemusí být úplně hotový genus, aby se dělal vysokou, no. Dá se to celkem i odmakat, nebo nějakým způsobem, jako... Oh! Tyhle vypadají ty žaludky a prostě mi nepadne za boha živýho. Za boha živýho mi nepadne... Ten čumák. Jo, počkej, on už pát, aha, ty vole, tak jsem úplný idiot. Jsem totálně slepá, víte co. Chtěl jsem ten quest teprve odevzdát, protože ty vole, Vanilla neumí vyměnit quest itemy za odměnový itemy, když máte plný baťoch. Takže budu muset něco zahodit, že jo. Ó, dobrá práce, kámo. Jak to vypadá s mountem? No, prostě ty vole, 4 itemy budu muset vyhodit, protože tady ta pizda, vole. Mě prostě nacpe 4 itemy, ty vole. Já se zabiju. OK. Takže. Co nejlevnější věci. To znamená tohle. 1, 2, 3 a třeba tohle, to je jedno. No, teď tady mám 3 volné místa, ty vole, prostě to je prostě nešťastný. Tak, jdeme pro Dabagli naučit se Retry Auru, pak se HSkem portnu rovnou zpátky, budem dobrý. Možná bych se pak mohl klidně pokusit o Messengera, ale spíš asi jako první udělám ještě ty defiáše tady první. Přece mi zbývá ještě dost defiášů. A Messengera je pak dobrý dělat až s těma Fire Magema a tak, který jsou v Moonbrooku. Protože tam vlastně farmíte tam ty mobky, ještě do toho čekáte na Messengera. Nice. A to je tvoje první postava, nebo už máš několik? Já teda tady na Paladinově je to jedno, protože ten má mounta zadarmo, ale... Počítám, že jako na 40 nebude problém s penězma, protože asi všechny peníze posílám na banku. A když mi ta postava chcípne, tak další začíná už jako s větším balíkem, no. No, když máš reputaci, tak to vyjde, myslím, na 80 goldů, no. Když máš reputaci se svojí frakcí. Ježišmarja, ty vole. No, však jasně. Se stejně vyplácí nejvíc, že jo. To nemá vůbec smysl někam spěchat. To bylo krásně vidět už ten první den v podvečer, že jo, když ty streameři převážně teda, kteří jeli fakt bomby, už měli třeba, nevím, kolem 20. levelu byli v těch 5 hodin odpoledne a chcípli na totální píčově, protože byli strašně unavní, že jo, strašně hrotili, tu hru si už ani evidentně neužívali,
jenom tlačili, no nakonec zdechli, že jo. Jsou fronty, no. Jsou kolem 1500 lidí je fronta vždycky. Je to tak podle toho kalkulátoru na 45 minut. Já si vždycky zapínám, než jdu vařit večeři. To je ještě fronta malá. A mám... Ty vole. Mám postavu, která mě čeká ve hře a drží mi prostě místo. Co se stalo, Štuky? Kocor se mě chtěl lehnout, vole, jenže neví, že je obrovský. A máš se mu packu, tak vole, vyskočil do stropu, jo. On bude dávat příště pozor. Jsi ale mať zlá, loupežník. No, on už není koťátko, on to zapomíná to, ty vole. A nám už taky není 20 let, no. Bohužel fronty na tomhle serveru jsou, no. Na styči se to v chillu. Tady je prostě problém, tady se prostě všechny komunity rozhodly, že půjdu na tenhle ten server, no. Tak já se rychle naučím spely a portnu se zpátky, hnedka, to je rychlá otočka. Těpéro Mešáku, děkuji za první zprávu, vítám tě tady. A samozřejmě ti děkuji za follow, děkuji. Hele, tohle je server Stitches, evropský server HCčkovej Stitches, kde se tak nějak jako česká komunita dohodla, že ve většině bude bařit právě tady novo, takže je to Stitches. A Barča, takový krásný vítač, to je naše tantra masérka a místní maskot Barča. A naše láska největší. No, tak hlavně tvoje, že jo. Nebo Lubošovo. No hele, přišla na stream. Já říká, jsem tam byl od začátku. Jo? Omlouvám Luboše, vole, dneska nepřijde. Že už mu píše omluvenky, vole. Já jsem to četl a slyšel jsem to. Všechno jsem to slyšel. Víš, Barčo? Jestli tam skočí ten alert. Tady se nic neututlá. A od jakého levelu, že máš ty ramena, Štuky? Jsou od 17. Jo, že mi chybí ještě levlíček. Oh, já jsem prodal debil ty kopry, ty vole. Yikes. Plomeň, já byl 2. Ty jsi umřel? Ne. Jsem se, že to s tebou fláklo, že jsem prodal ty kopry. Jak? Tak jsem tam raději lívnul. Dělám tanková mage? Co? Jako jak tankovat mage? Jako že to bude kajtit nebo co, ty vole? Jako úplně odchodit BFD s tím, že tankuje mage, není úplně asi jako rozumný, no. Tyhle prva živý, jak to měli vymyšlený. Jako i kdyby přišla nějaká fatalita, tak mage je absolutně nejhorší volba, protože má ze všech klas úplně nejmenší armor a HPčka. Takže priest má aspoň spoustu bublinek, warlock zase profituje na zvýšený armor. Co mě čeká vymáč, ty vole? Jsi nějaký šedivej, čověče? Jak tady na mě čeká, ty vole, vymáč, vole? Co chceš? Co chceš, ty parchant? Kek! Budu ti dělat ty ramena. Šedivej hajzlík, ty vole, děkuju moc, kávo. Viděli jste, mám jít s tebou, nebo mi to chceš pak poslat? Já se pak taky přesunu do toho. Dobrý, tak já se proto. Vole, viděli jste toho zmetka, jak jste na mě... jak si teda, to porušování domovní svobody, se mi vloupal tady do chrámu, ty vole. Mage je nejlepší tank, kapa. Mage? Ne, tak sranda, že jo. Tak já se tady pojďám na ten klasický spot, jak to tady vypadá. Ten ale není jako nikdy volný, ale tady prase.
Tak, co máme vůbec? Já jsem mohl poslat prachy zase, jsem měl poslat idiot. Na banku, jsem to zapomněl. Cena 18. Freedom, tak to je super, tohle je taky super. 70 silverů mi bude stačit na dalším levelu. OK. Tak zatím nebudu posílat na banku, nechám to zatím u sebe. Jak, to je hustý, nebo jak to udělal? To si taky. No, už jsem to tady říkal. Nebudu se opakovat. Aha. Je to addon, který se jmenuje Watts. What's train? A tady ve spellbooku ti to udělá záložku s otazníkem, kde se ti ukazuje, na jakém levelu se co učí a kolik to stojí peněz, abys mohl líp kalkulovat a nemusel třeba do města úplně jako zbytečně. Nice. Třikrát rogue, mage a priest. To není úplně šťastný, no. Tak, přemýšlím, že bych tady s někým hodil partu. Partu! Jsou retardi, to jsou fakt takový retardi zasraný, ty vole, mi to budou prostě solovat, ty vole. Já to nechápu. OK. Pochopím, že z toho padají bandanky, ale mají tady zabít ještě dalších 150 defiášů, ty vole, kde jim ty bandanky napadají úplně v čelu. Ne, všichni budou prostě solo. Já jsem šel do toho, do té jeskyně a tam vždycky dávají parku lidi. Jo, v jeskyni, jo, no, v jeskyni. Ale tam jsou ještě druhý, ne, v jeskyni. Ne, ty v té nahoře. Jo, jo, jsou, já vím, kde myslíš, no, já vím, kde. Tam jsou i ty gnolové totiž, tam jsou i gnolové a ty se hodí na packy vlastně, no, tak to vidíš, tam bych mohl. Po každý mi někdo dal partu. Jo, v jeskyni, jo, v jeskyni určitě, protože tam jsou posraní, jo. Tam jsou posraní, tady je pro ně cennější mít to pro sebe, protože vědí, že zdrhnou, když se něco podělá. Štuky má se něco v tlamě. Jsi nějaký penis. Kek? Štuky, vyplivni to, fuje to. Co to máš v té tlamičce? Šulení vole hážou ty své píčoviny. Žádný mis, prosím. Stůj. Ni. To je něco po cestě, co potkáme, jak se jmeme, ale ponutý jeskyně. Tam je to fakt výhodný, protože tam jsou i gnolové. Teda do toho dolu. Tam jsou i gnolové, takže tam rovnou můžeme třeba s trochou štěstí pozbírat nějaký pacičky. A ještě se tam dá potkat Messenger, ale to pochybuju, protože ten bude permanentně zabitý v Moonbrooku. Takže to silně pochybuju. Velice silně. Jinak já nemám na víkend žádný plány. Všichni lidi, kteří jsem ochotný vidět fyzicky, tak jsou pryč na víkend, takže si myslím, že každý den bude streameček. Myslím si, že to tak bude. Ještě uvidíme, jestli v neděli, protože v neděli nikdo na ten stream stejně nechodí. Tak to ještě uvidíme. Jo, tuhle tu jsem nemyslel, jsem myslel tady Tupac. Tupac, ano, Tupac. Tu druhou jsem myslel. Tady gnolové nejsou. Summon party, ne vole, nic. Puška. Nikdo party nedá, vole. Nikdo party nedá. Já bych mají znal respawny, no. Turbo Rush tady umřel. Jak? Já mám takové první otrapra, ty vole, to je fakt špatný. A co ty používáš za to? Jo, ty používáš tady tu auru. No, když teďka je všechno v chillu, tak používám Retry auru. Když potřebuji zdrhat, tak tam nahodím Devotion auru. No a když jsme v partě dva paladinové, tak nahodím tu auru, kterou ten týpek zrovna nepoužívá, no. Tak máme v partě dvě aury, že jo. A oni se vlastně nesčítají, vej, ty. Ne, každý paladin může mít tam jednu. No a už zdrhají, vole, co? To se, ty vole... Běžte hrát single player nějaký, ty vole, fakt lemplové, ty vole. Vyserte se na MMO.
tam běhnu a jdu to kosit já. Můžeš je griefnout, ne? Pogriefovat ty pašáky. Si chodí i dungeony solo, ty vole. Jsou to takový se... Kurva vla, nechci koboldy, vole. Zlověsná hudba v těch, ty vole. Jako naštěstí na tyhle ty pašáky máme celkem dobrý level. Takže bychom si měli i ze středně nepříjemnou situací nějakým způsobem trošičku poradit. Ale nemáš u sebe, prosím tě... Mám Tiger's Eye, nemám nic. Flask of Oil? Jo, to mám. Fuck. To mám. A mám jenom jednu, pět jich potřebuji na quest. No. Ale jednu mám, jestli já chceš. Já si to pak vyhantím. Ne, v pohodě, jestli potřebuješ, já ti dám rád. Jo, tak jednu jo. Jednu ti dám rád a... Šedivý upgrade, ty vole. Ty vole, ta mrtka to prostě zkusí, ty vole. To je prostě neuvěřitelný, ty vole. Neuvěřitelný. To je prostě neuvěřitelný. Říkám jsem opatrně, protože jsem v kombatu kvůli něm, ne? No, taky jsem jaká dostal pecku, vole. Když si týpkové zařevou, tak... Tak to nechci to. Ha. Neříká se mu trapper jen tak pro ně za nic, ty vole. Fakt dává trepy. Ježiš, teď musíš dodžovat, ty lempl. Aha, padlý z nebe, nazdar. Dej inf. Fuu. Ať co, mám tady posilu. Mám tady obrovskou posilu, ty vole. Říkaj, opatrně, kámoš, opatrně. Ty koboldy ani nepotřebujem. Ty vole, co děláš, kámo? Ty mě chceš vipenout? Oni to budou i dobrý, já jsem se lež, že to budou obíhat, ty vole. To by bylo v prdeli, ty vole, zabiják. Jestli seš tady odkojený, tak... Oooo, děkuji, pane. Sosič. Čekaj, já ti dám tohle. A dám ti tohle. Nice. Co jsi to cancelnul, vole? Nakencnul? Cancelnul. Kurva. Není možný. Já jsem omylem kliknul na cancelaci. Děkuju. Čekaj, ještě tohle to by se ti mohlo hodit vlastně, když máš to, ne? Jo, se hodí. Nice. Čekaj, počkám tady, jestli se to nespawne. Dej když tak, nebo počkej, dám devotion auru. Já jsem dál. Aha, my jsme byli od sebe daleko, víš. Dobrý, už je to dobrý. Jsme od sebe byli daleko jenom. Jak se to je? Ne, asi ty vole, tak jako... Co tam na mě zkoušel loupežník jeden elfskej, ty vole. Já vím, jenom jestli tady bychom to měli pokrytý celý, víš. Tady jsem vždycky stál, přesně. Jo, a skočil. Jo, tady jsem vždycky stál, jenom jsem to. Ani se neskákal, jsem vždycky hodil tu... A je fakt, že musí být člověk opatrný s tím respawnem, no. Jenom s tím respawnem, ale... Jako když jsme tady dva, jsou takhle malý levely proti nám, tak je to v pohodě. Ty vole, konečně si zase můžeme spolu zahrát, kámo, ty vole, to je fajn. To jsem fakt rád. Jsme se dlouho takhle v gamesce nepotkali. Kobold, to je tady.
Je tady dole, je tady dole. Tady čáru lump jeden, vole. Ještě to byl jeden, ne? Ještě jeden nahoře, jeden zdrhá, bacha. Tady je. Koboldisko, vole. Tak, dostal bombice. Tu za tebou. Co sejmul? Jo, sejmul jsem to. Ty jsi zabiják, ty vole. Ty jsi zabiják. Nechceš do gildy? Můžu tě jimnout, no. Je to. Je to bejkos. Se pak podívám, až budu mít nějaký, až budu jim přepěřečního golda, jestli nemají tabard udělaný. To by možná mohli mít. Takže roháč se tomu vždycky věnuje, takže... Jo. Hrnaně! Vidíte, jak krásně se ta hra hraje, když to hrajete s kamarádem, ty vole. Je to skvělé. Žádný problém. Třebu 4 trapry ještě. Tady je smugler, trapér. Berem všecko, no, protože já potřebuji stejně ještě bandanky z nich, takže. A tam je ore, tak já se tam skočím pro ore. Určitě skákej. Blessing of freedom. Jste zatím polutím. Hovno. A hovno. Trapér. Jo. Tady nám už šlo nějaký šulin. Smagla nepotřebuju už tolik. Tak se já na bandanky. Počkej, jsi vzadu, tak já jdu za tebou, počkej. Já jsem šel do hore, takže já jdu zpátky. Já, pojď. Za tebou běží trapper je tady. Nice, dobrý tak. Tady další smugler. Takže jsi vlastně levo. 19. A druhý nám ho vzal. To je lemplo smagla. A trapa. Teďka už můžeme zabíjet cokoliv, protože... Ne, vlastně dva... ještě jednou trapra budu potřebovat teďka. Nice, bandanky padají, ty vole, jak na běžícím... Čupka, vole. Já musím dělat to video a měl ty. Kurva. Jo, ty jsi ještě neudělal. Ne. Aha. Já už čtvrtku jsem to udělal. Nebo máš čtvrtku. Tak uděláme tohle, já tě pak nechám v klidu. Jo, já ti chci pomoct jenom, já jsem dělal ty věci. Jseš hodnej, děkuju. Já pak budu muset ještě do jedné jeskyně teda, no, ty vole. Jo, no, tam půjdem spolu, klidně. Tak jo. Tam už mi aspoň nějaký expres, no. Tak jo, bejkos. Mugler, všechno pryč. Všechno ber, potřebuji už dvě bandanky. Já jsem dobrý. Mám tady dva, ale ty jsi tady taky. Nice. Poslední bandanka chybí. Hotovo. Ne, počkej, to byla defiářská maska, ty vole, tak to nebyla bandanka. Fuck, potřebuji ještě jednu tím pádem. Barče se nelíbí, že Štuky nemá kozy. No, ty nehraješ trpaslici, no, to je pravda. Mám, no. A tak trpaslici mají taky kozy. Když si sundáš brnění, tak myslím si, že kozičky nějaký mít bude. Myslím si, že tam něco vymyslíš. Hele, můžeme klidně pomalu ven, já si myslím, že to padne po cestě. Jo, ten dostal bídu. Ty vole, no, nebo taky nepadne, vole. Teď už musí. Hovno. Yes, hotovo. Tak. Teď to klidně můžu, já to teda půjdu nevzdát a vemu ten další, jo? A jo. Tam jde ta druhá jeskyně, tam i s těma gnulama, tam je to fajn. Super danger, ale myslím si, že tam spolu budeme kosit jak nikdo. Rychlá odevzdávačka, jdeme na to, příteli, jdeme na to. Já prostě zabiju nějaký prasátka, jestli nějaký potkám jenom. Pač mi chybí ještě tři žaludky. Já se tam jdu postavit. Děkuju tu na program. Jasně, kámošu, děkuji ti.
Já jsem tam hnedle, hele, už mám dva žaludky, to bychom ještě po cestě udělat žaludky teda. To houpací asi ne, no. Čekaj, ukáž, jaký má vůbec trpaslík prsa, ty vole. A já to nemám vidět přes fousy, sakra. Jsem cudnej trpaslík. A fousy neskáčou. Bohužel. Dělal jsem, co šlo. Leč prsa nejsou k dispozici. Tak já jsem pořád tady nechytnu nějakýho vepře. Vepře. Chytnu. Proč trpaslík a ne člověk paladin? Protože má pro mě lepší raciálku. Raciálka, která mi sundá krvácení a zvýší armor, je pro mě mnohem užitečnější v hardcoreu než raciálka humana, která je, že vidí dostal tu víc. A to, že má human opět vyšší skill na mejsky a na swordy, to nehraje roli. To hraje roli, tak maximálně když raiduješ ve fullbisu, tak ti to udělá procentíčko jako na DPSku, ale na přežití to nemá v podstatě jako aktivní pořádní vliv. Takže zkrátka je to raciálka. Navíc umí hledat ty poklady, což se taky hodí, že jo? Děkuji ti za ochotu, ale štuky o kozy jsou legendární. Dobrá. Yes, barbucha. Barbucha více je dobrý, no. Marná sláva, ty vole. Yes. Ta holka ví, co je dobrý. Yes. Tak proto je taky na tomhle streamu, že jo? Co si budeme povídat. Paž na tomhle smack the face, týpek tady umřel. Paž na tomhle streamu je prostě štuky, takže ona ví, co je dobrý. Jsou tři prasátka, to bych docela rád využil. Jeden žaludek, pojďte kucí. Dvě prasátka na jeden žaludek, to jistě zvládnem. Tyhle prasata jsou strašně nepříjemný pro kástry a pro huntry, protože mají ten nepříjemný charge, takže je strašně těžký se držet od těla. Nebo strašně těžký, je to těžší se držet od těla než v ostatní mobky tady. Poslední žaludek kámošu a běžím. Zatím. Ty vole, on prostě nepadne, ty vole. Tam mi ze čtyř prasat padly 4 a tady prostě z 20 nepadne to jedno poslední. Je přece, že to je naskriptěný, že prostě vždycky poslední item ne a ne padnout. Prostě ne a ne. Neuvěřitelný. Zkrátka neuvěřitelný. Jsem aspoň trošku vyšší levely, takže to aspoň malinko challenge. Wow! Osm prasat a nic, no. Takže to má 30% šanci na drop. Mi to jaksi nevychádza. Nevychádza. Ne, matematika jde uprostná. Já byl teďkom. Ale padnou mi vnitřnosti, který má jenom 15%. A padnou mi dokonce 4, ty vole. To je prostě matematika. Co jsi říkal? Já jsem si musel dát kouřovou přestávku. Já jsem byl na fakultě. Pomohlo? Jo, pomohlo. Oj, co to pomáhá. Ty vole, 9 prasat a nic, ale padlo z nich 5 itemů, který mají poloviční šanci než ten žaludek, ty vole. To je prostě neskutečné. Nepadne to, vole, nepadne ta věc.
To napadá? Co padu za skilly? Myslíš jako za profese, nebo co, co myslíš za skilly? Nebo talenty? Ty vole, padne zelenka, která má třeba procento, vole. To je prostě neuvěřitelný. Třeba jeden žaludek, víš to? Si myslíš profky, tak ty nejezdím, protože to je pro mě ztráta času, že ta postava stejně pravděpodobně umře. A paladin má jako dost věcí na přežití, takže jako profky tolik nehrotím. A jestli se ptáš na talenty, tak pojedu retribution talenty, no. Píčo, ten žaludek, vymrdanej, nepadne, ty vole. 11 prasat, z něj padlo 6 vnitřností, který mají poloviční šanci než ten žaludek, zelenka, která má tak 0,9% a ten zajebanej žaludek prostě nepadl, vole, ani jeden. Z 11 prasat, ty vole. To je neuvěřitelný prostě. Dvanáct prasat. Co jsem komu udělal? Tak teď. To není možný, ty vole. To prostě a jednoduše není možný. Není to kurva možný. To prostě není možný. Tady mi straší ten ptáček ještě. A to tady z těch má ještě větší šanci než z těch malých prasat. Tady z těch má větší šanci na drop ještě ke všemu. Nevím teďka o kolik, to zase tak nafetovaný ty šance nemám, ale... Mezi těmi padlo 10 čumáků, který by vystačili na 3 předchozí questy. Protože tam bylo třeba jen 3. Ale žaludek? No sir. Zahyň. Resist. No. 15 prasat jsem potřeboval na jeden žaludek. 15 prasat. Myslíte, že na quest jich potřebujete kolik? 8? No. Tak to by bylo kolik? 90 prasat, tyva. Tak štuky, jdu to odevzdát a frčím tam. No, štuky, štuky. Jo, myslím, že jedeš solo WC, víš? Botičky se staminou. Nice. Ty jsou fešný, ty vole. Ty jsou fešný. Tyhle ty 60ky jedou, ty jo. Jedna bomba za druhou. Jedna bombice za druhou. Padlí z nebe. Je to anděl? Ne, je to trpaslík. Tak, mám další defiáše. Jo, on se to ještě rozdával. Jo, ale jak se najednou krásně pročistila ta mapa, tyjo, když uděláte tady ten quest. A pak ještě ten druhej. To je fakt hustý. Tak, tohle to už... Jo, to potřebuju. Jo, ty ramena ještě nemůžu nasadit vlastně. Jasně, můžeš určitě, klidně mi napiš mi klidně do zprávy, já tě přidám, není problém. Gilda je aktivní normálně, je vlastně složená z Čechů, takže jakoby by si nemusel mít ani žádný komunikační problémy. Přátelé, 8 vteřin, jenom se vyčurám a hnedka jsem zpátky. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2. To měl hodit z balkonu. Mě by to za 8 vteřin, že jo?
slyším, vole, slyším nějakou damáž. Tam nějakej cápek tam stojí, ty vole, v ohništi, to je řízek. To se mimochodem dřív používalo pro to, aby vás to nevodlo, na klasiku, že jo, na původním, aby vás to nevodloglo, když jste furt dostávali damage. A když jste si potřeba třeba někam odskočit. Tak, jdeme na to. Kde pak tě mám, Bejkos? O, tam čeká, pašák. Čekám. Musím pak odezdat ještě tuhle tu kravinu. Jsi mi to počítal za svej, ty lumpežníku, já to slyšel. Nemůžu čurat z balkónu, to jde. A hlavně pod mým balkónem jsou schody do sklepa, který jsou žil pro celý barák. To by asi mi moc nepoděkovali, ty sousedi. Bych jim to tam polulal. Tak. O, děkuji, pane Mage. Tak už ti běžím, hele, půjdu po cestě, kdyby náhodou se tam pohyboval messenger, ale je to silně nepravděpodobný, protože ten kluk umře po každý už Moonbrooku, když se tam respawne. To je, myslím si, víc než jasný, ale tak jako náhoda je blbec. Trulička, kašlovaní, je chráněná. Tak, jdeme do toho zabijáckého dolu, no, se podívat. Takže alíci nemají tak dobrý quest itemy na low levelech jako hordáci, že jo? Ty mají sticky glue, pak mají tu lepku, co krade HPčka, pak mají ten prášek od nemrtvejch, co uspává, mají swiftness potions questu. Na alianci si musíte vystačit vlastníma silama, no? Tam ty svíčky, co dostáváte, a ty náboje jsou jako fajn, ale není to jako deal breaker takovej, no. Jako starý dobrý sticky glue třeba. Už tě vidím. Hello. How's it hanging? Greetings. How's it hanging? Brilliant. Tady na to, pašáku. Jdeme to tam pročísnout malinko. Tak. Aury máme v obě, perfekto. Další šéďo. Tak, on tady byl jakési vykosený celkem, ale to nebude takový problém. Invitneš ho? Nebo zkusíš ho invitnout teda? Já se tam, jestli chtěj. Neodpovídaj, vole. Já se prostě neschopný odpovědět, ty vole. Tak, no lípacka, najso. Yeah, umřela tady nějaká gnomka malá. Jajksinky. Máš tady tu vejnu, kdyby si chtěl. A tu. A další respawnsty. To oni vlastně kásti, ty vole. Jajks. My se bral lootra a mám na sobě já, to je takovej píčus, ty vole. Nebudu ho zabíjet, nebudu. Klidně necháme to, počkáme si tady na respawn. Ať to nerašujeme side to side. Tady, hele, tady jsou. Jsou tady u mě štuky, jsou tady u mě. Ale tady jich je rost. A já jsem někam obklíčený, vole, potřebuji pomoct asi. Běžím tam, no. Jako úplně obklíčený jsem, ale... Jedna packa here.
Tady za mnou ještě mage. Fire a tamhle druhý už, no. Já myslím, že tady bude v pohodě. Jenom ten týpeček se nám nějak vzdálil, vole. Line of sight. Kdo by prodával goldy? Na co bys chtěl kupovat goldy? Ty si tu hru vůbec neužiješ. Hele, nevím, já goldy nekupuju, takže nedokážu říct, ale... Upřímně řečeno, teda dát reální peníze za goldy, když pak s tou postavou třeba umřeš. Já vím, že si můžeš přehodit klidně jako na bankovní postavu, ale stejně mi to přijde hrozná škoda peněz, jo. Ale tak samozřejmě každýho věc, nevím. Ani nevím, jestli se tady prodávají goldy, jestli už tady mají jako nějaký farmy, co mají na farmí, no. Protože ty servery nejsou propojený s Classic Era serverama, ty hardcore servery jsou úplně bokem, takže nikdo si tam přeposílat goldy nemůže. Tím pádem ani žádnej prodejce. Tak ani nevím, jestli tady někdo má farmu. A goldíčky. Těžko povědět. Ale jestli chceš nějak dobře investovat své peníze, tak je September, což znamená, že suby tady na Twitchi jsou o 25% levnější. Tomu říkám dobře utracený peníz. Malý gnomíček, Rokunka malá. Ty vole, já tady brečím u mrtvoly a štuky, fantastik. A tady jsou. No, už jde i druidice. Hele, počkej, opatrně s tím kástrem, opatrně, jsi hodně daleko. Ale to jsem na prdel. Dobrý, mám 2 vteřiny do stunu. Ať ho držíme zkrátka radši, vole. Jsi dobrý? Dobrý. Jsi nejlepší. A nepadej pacíky, ale... Zatím dvě pacičky, a to je v pohodě, to si pak venku solnu bez problému. Ale skin je super, ty vole, na ten double quest to fakt výborná, jako. To prostě nemá chybu. Jo, 3 pacičky, nice. Tak šup šup, ať už máš aspoň level 25, ti můžu healovat zadek v tom buffet, okej. Mám 25 na hordě, no, bohužel. Ale postupně to vytáhne mi tady, neboj se nic. Boj se. Všecko bude. No a pak nám zbývají ty poslední. Ne, pak už jsou ty v těch horách jenom. Pak už jsem... Čím se vlastně vypráví vtip, lomeno? Sily. Jo, sily, aha, tak to nebyl vtip. Sily. I don't drink anymore. Trpasíci jsou skvělý, ty vole, pojď se na to, ty vole. To je jak ta elfka vypráví prostě v té medvědí formě tím ženským hláskem, ne, ty vole, to je fakt super. Prostě tajný hlásek sexy night elfky. No problém. Pardon. Teda teď si ten respawn nějak nepoved, ale ty vole, to tak na nás naskáče pak všecko najednou, ty vole. Mám takový blbej pocit, vole. Tady. Pilgr je tu. Je nízko. Jo, týpek je Němec, ty vole. Nebo teda minimálně má hru nastavenou v němčině.
Můžeš, ale prosím tě, spíš mi napiš ve hře, ať to nemusím, nebo počkej, nebo okej, teďka mám se chvilku v pohodě. Takže máš to misak, jo? Misak, je to na cestě, kámo. O. Ne, mi to jenknul, hajzlík. A už jdeme pomoct, neboj štuky. Nenecháme tě to v tom. Děkuji. Ten dostal bídu. Aaaa, teď jsem jí ukrat já. Huhuhaha. A trulička je tam. A už tam ležím. Jupi. Ty jsi dal free for all? Jo. To je v pořádku, to nech. To ne. Jak kňučí čůza. A teď nepadla. Kolik zbývá? 5 pilgrů, 4 lů, 3. Ahoj Neuro, zdravím tě, čau. Čau ti, pěkný páteční večer. Tady je lidi jak psů, ty vole. Už to asi lívuje, týpek. Já jdu zpátky ještě, jo. Budu dole, štuky, jo? Tady jde zpátky. Jo. Na konci. Ore, já jdu. Vyčutej to, já tady zatím budu kosit mage. Tyhle, to je šedě za šedě, ty vole. Nedostal vůbec žádnou šanci. Tak, beru tady ještě hyenku. Potřebuji z ní paciáše. Bacha, mezi náma jsou minimálně dvě mobky, jo? To trošku víc. Já nevím, jak moc daleko jste. Jo, vy jste u té... A je tam truhličí? Jo, ona nahoře, ta truhlák, nic. Ne, je u nás truhlička, ale on tam byl ten hunter a nechal tam jenom nějakou srágoru. To je možný, no. To je klidně možný. A pojďme se spojit, kucí, tady se mi to začíná trošku hemžit. Jo, už to jste víš, jo? Jo, to jsme my. To je komando, ty vole, to je komando. Třebu tu hyenu, lutnout. Fuck, já potřebuji packy, ne zelenky. Ledr, intelekt, stamina. Wow. A tady i hyenos je tady. Druhý se s tím nepáře. A už jich mám 6. Jo, dobrý respawn. Jo. Klidně už můžeme postupně ven. Můžeme pomalu ven. Že on dal disarm, tyvo. Ty máš disarm? Dostal jsem, no. Hodně. Jo, dostal jsi takhle. Jsem si říkal, ty vole, kam paladin má disarm, tyvo. Teda na botlku ho má, ale... Tak, třeba jednu packu, když tak takhle venku vyžebrám, to není problém. Teď z toho padne packa, nesmí mi zítele dojít. A on to možná nemá. Aspoň questí to neukazuje. To je trulička, ale. Byli se v té truhle? Já tam byl hunter předtím. Třeba tam nechal ty vole epickýho mounta. Ty vole, jdu tam rychle. Ale jenom pro zrazavý trpaslíky, pro šedivý ne? Tak, jsme asi hotoví tady, Vejkos. Hotoví. Jsme hotoví. Jsi tady chlastáš zas, ty, požralo. Čeká, do té truhličky, mě to tady drásá, vole to tady nechat. Třeba tam bude nějaká... Kryju tě. Tyhle takový bohatství. Takový poklady tady. Díky za to, že mi kreš, kámo, děkuji. Tak, ten quest v horách máš hotovej? S těma? Jo, už to mám všechno hotový, jo. Všechno to máš, okej.
Tak já zkusit ještě messengera. Nebo počkej, já odevzám tohleto všecko, co mám. Ach, jde po tobě. To je jeho problém. Počkej, já ti pomůžu. Nechám tě v tom, bráško. Mám vlastně poslední quest, že musím najít ten messenger. Jo, tak pojď, uděláme spolu toho messengera, pojď. A pak mám mudloky rozdělaný. Jo, vidíš, tak si taky musím udělat vlastně, no jo, já tam ještě nebyl. Flask of oil musím. Jo, jo, tam ještě kolik ti chybí? 4. Tak to padá z těch harvestrů. Vím, ale potřebuji to video, ty vole. No, tak já je zkusím pokotlit, když tak, nebo tady jsou nějaký, můžeme jich tady pár zabít, jestli chceš. Vidíš, když to bude zdát, já se to. A nebo, nebo když tak stojí pár, fakt pár měďáků na aukci, no. Tak já to rychle bude vzdát, teda. Ty vole, bude vzdá mi tady to, ať to máme. Hele, ty vole, máme to v podstatě, já jsem pičus. Já jsem zapomněl tady na kompas ještě. Máš tenhle quest, Humble Beginnings, a tě ho share, když tak. Máš ten quest se Stormwindu, jak tady máš sebrat ten kompas? Nope. Tak tady ho máš a pojď. Nic mi přišlo. Jo, jsi tu far away, neudíkej, za mnou pojď. Aha, jsi tady. Jsi tu far away. Tak, tu far away. Tak, už to jedu. No a to je tady právě. To je právě tady, Humble Beginnings, to se dává ve Stormwindu právě, ten si vždycky beru. Tady jsou pak ještě další tři questy ze Stormwindu do Deadmineu. Teda spíš do toho předsálíčka Deadmineu. Ale ty se asi obvykle nedělají, no. Tak, tady to seberemeš. Tady v tom. Co to dál být ty? Faj! Fej. Tak si běž farmit ty flašky, já to budu vzdát. Tady ty drobnosti a hned se k tobě zase joinu. Tak já se to přesunu jakoby směrem k tomu dalšímu questu, tomu kopci. Ok, já to všechno půjde vzdát a jsme dobrý. Tak, no hele, za chvilku to dingne 17. Pak doděláme ty zblitky. No a nevím, možná bychom se dneska mohli i pokusit o to. O Deadminy, ty vole, člověče. No. A to není úplně vyloučený, vole. Yikes. Tak, já to dříve mu tamhle na tu farmu. Odevzdáme to, vezmeme kopce, tady uděláme messengera, vyřídíme kopeček a uvidíme, co dům dá. A tam pak něco postavíme už. Tak tohle vypnu. Zdar, pane Variore, tady máte, abyste neřekl. Že jsem z levního kraje. Ty vole, já mám klótu, ty krása. Škoda, že nejsem Roguna, ty vole. Defiářská maska na trpaslíkovi je dobrá. Fakt dobrá. Tak, tady v té chalupce občas bývá truhla. Tak to nám takhle zběžně obejdem. Nope. Nevadí, jak to odevzdáme a jdeme na to. Ty vole, nevidím možnost, jak by tenhle trpaslík mohl umřít. Nevidím. Když nebudu zbytečně rushovat a nebudu mít velký oči a nedostanu disconnect, což jako ty vole. Viděli jste ten klip s tím Pšero se jmenuje, že jo? Ten takový ten, co hraje Rogunu. Hrají dobře. Ale je takový hrozný kliděs, až jako působí skoro, jak kdyby byl mrtvý. A jemu umřela 43 Roguna na disconnect. Tak si udělal novou. Na 34 mu umřela na disconnect. Takže umřel a říkal, teď budu hrát trola. Úplně takhle v pohodě, ty vole. Umřeli dvě postavy na disconnect, ty vole. A týpek, teďka budu hrát trola, pohodička, vole. Takže je úplně blázen, ty vole.
vymalí smradit, tak až zase budete hrát s Frostfallen Flags, tak se vrátím. No tak já mám hordáka, že jo? Jako ty, a ty jsi kompatibilní jenom s hordou, jo? Nebo co? Tak já hordáka veď mám na 25. toho mage, ale ty co tady prodává? A jo, Flame, to je to voko. Už nejde rozkliknout, jo? To je to voko, ta helma. Ty krávo, dobrý fire, no. Super fire damage. To brav v UBRSu podle mě. To je fakt strašný trash na sobě, ty vole. Tak, mám ten další quest. Ready, takže tady jenom prodám věci a jdeme na to, příteli. Jdeme na to. Trojka Priest, ten asi půjde do dungeonu. What can I do for you? What can I do for you? Tak, tohle nepotřebujeme, tohle vyřešíme až pozdějiš. Tak a chybí mi 25% zhruba, 10-25, abych mohl nasadit tvoje báječní ramena. Štuky. Nejsou. Kde seš? Jdu směrem kopec. Já tě, nechci, že tě nevidím? Jo, ty jsi na cestě, už tě vidím, teď no, už tě. Počkej, tak se potkáme v Moonbrooku, uděláme toho messengera. Čau, BTčko, kámo, čau. BTčko. To by taky good luck, neumírej, kámošu, neumírej. Píše mi ve hře, víš, BTčko. Uděláme messengera nejdřív. Pak se přesuneme do kopečku. A můžeme spolu udělat i vlastně toho, že jo? Toho zrádce spolu jo. Doprovodit, eskortnout. No, vidíš, ty vole, jaký dobrý mý kamaráda ve hře, ty vole. A ty máš deadline zítra? S tím videem? Cože mám? Jestli máš deadline zítra s tím videem, víš? Jestli ho musíš jako zítra odevzdat to video? Ne, to nemusím, jako... Je to video, kdy kluci odjížděli na závody a to bylo včera, takže... Mm-hmm. Ne, včera nebylo dobře, tak jsem to dělal, ale dneska bych to měl zveřejnit už. Jasně. Pátek, protože ty závody jsou do neděle nebo do soboty snad. Jo, aby to bylo aktuální, no, chápu. Ty máš taky kérku přes půl ruky, no to jo, já mám taky jako kérku hrdáckou, ale to neznamená, že se Aliance štítím, že jo. A jakože se vrátíš na stream, nebo že s náma budeš hrát? To by bylo hustý, kdyby s náma Barbucha hrála, ty vole. To by bylo hodně cool. To by bylo hodně cool. Trulička. Chráněná. A on se objevuje na té cestě u vstupu do té hospody, nebo co to je? No, kousek před, no. V podstatě tam, jak se na mapě ukazuje, jak na mapě ukazuje questy ten. Já, on je tady mrtvý teďka, no. No a vidíš, on ujde 10 metrů a já je po něm, ty vole, no. Prostě ujde kousíček a je po něm. Ti dám lídra. Hmm. Já budu čekovat. Jako když někdo to, tak ho můžeme klidně přibrat, kdyby někdo potřeboval, ale oni se asi v klídečku dělají quest. A možná před tí příležitosti chtějí zkusit messengera, nevím, uvidíme. Makro si nedělat nebudu na mého pajcnu tím. Na... Zmizel, připrav se! Jo. You are ready. Hlavně ty vole doufám, že ty vole to pak hitnou, až se tady objeví. Víš, kdyby napsali, hej, čekáme na něj, tak je vemu, ale teď to vypadá, že ty vole, no uvidíme. Musíme teď udržet bystrý smysly. Jako šokal, jako hladový šokal. Ty vole, klidně řekne, jako já jí klidně invnu. Ale má level 20 a už to má hotový, vole. To už to bude mít hotový na level 20. Jak jsme to nahodili oba ten síl, ty vole. 4, 3, 2, 1 a poslední jeden je
Teď se respawne, až řeknu... Teď. 3, 2, 1, 0,5, 1, 0,25, 0,25, 0,15, 0,05, 0,09, tak ho jim ne. Na partu, ne. To nepřijal. Tak ať si to strčí za klubouk, no. Podle mě stojí blbě, ale on to možná neví, on tam, hele. To možná neví, že tam byla mrtvola, ale podle mě stojí blbě. Tak on je Hunter, že jo, to je jedno. Já vím, ale podívej, jak je natočený, víš, jako. No. A Bartu se mu nabízel, no, tak jako. A jedou. Tady už doprovází Traitora, vole. To je teďka dobrý, dobrý čas na dělání tohohle questu, protože je to tady permanentně vymlácený, že jo. Yes, mamo. Čupka bere čáru, vole, no. Tak, jdeme na kopeček. A pak se s ním vrátíme. Kopeček je tady hnedka za humny. Počkej, já potřebuji prodat věci, ale je tady do bráku rychle. Měj se krásně, Barčo, měj se krásně. Čo, Barbučo. Jestli teda to znamená, že odcházíš. Co jsi říkal do baráku, nebo co? Jo, prodává věci. Jasné. Hry, do baráku. Tam jsou nějaký recepty možná, nebo něco. Vrysty nějaký dobrý tam, a to jsou ledry, ale všechno. Ale může se hodit. Ty vole. Potřebuješ tam pomoc? Ne, v klidu. Já nevím, já ti radši pomůžu, určitě potřebuješ. Akorát kastil přes dveře, ty vole, hajzlík. No, jsou sráčové, tady textury úplně nefungují, no. Za to natáh! Menší level, no, jsem to natáhl jako kos. You need something? You need something? Can I help you? Tell me. Plus 5 agility. Plus 4 stamina. Za mě asi nic. A máš za mejsku? Máš nějakou koupenou, je lepší asi, viď? Mám tuhle. 11.8 DPS, 5 stamina, no. Okay, to prodám všechno, goldíky. Taky musím nějaká golda poslat ještě, no, na bančičku. Tak, Pavel. Nemá to. Nemá to. Trpajzlíci, ty vole. Skáci DM-ko, jednoznačně. Tempo. Trulička, teď jsem byla truža, sere na ní. Tak, ukaž se, co máš, tohle máš. Tak, jdeme na kopeček. Tam je to taky občas jako drsný, tam je hodně lidí, no. Třeba takhle vedou se to XP fakt jako nádherně, ty vole. Ta plná libovka. A po kopečku uděláme Traitora. No a pak můžeme udělat třeba maják spolu, jestli chceš ještě. Víš, jak jsou na, u majáku ty questy, já sám ještě nevím. Jo, to mám, tam mi chybí jaká dodělat. Jo. Tide Hunterů. Jo, a nalutoval jsi ten olej? Jo, to mám. Tak, vlevo je tam ohniště, tam si, počkej, tam je jaký víc těch týpků, tam parta, tak je tam jen to necháme, no.
napravo vidím. Jo, jo. Ještě by teda se mobek zase na to stále jako v solo stroj dělá blbě. Těch lidí tady je opravdu dost. Blbě se to prostě nahání, vole. A zase nemůžeš v podstatě umřít, protože je tady prakticky víc hráčů než mobek. Takže pokud tě vyloženě nechtějí nechat zdechnout, tak jako neumřeš. To je další pašák. Highwayman, tohle je dálničář, vole. Dej mi ho. Tamhle ten quest si udělal u toho trpaslíka? Myslím si, že jo, že jsem tam... A máš udělal. To, máš u sebe tu věc, co jsi dostal z questu. Protože ta se používá na jiný quest zase, víš? Aha, tak to jsem možná prodal. No, to jsem neměl. Protože za ten quest nejsou žádný peníze, ale ten item, co dostaneš, tak se používá na jiný quest, co je z toho. Dry Times se jmenuje. Co je z Redridge. Tam musíš získat tady to od něj, pak koupit ve Stormwindu, koupit v Goldshireu a koupit v Duskwoodu a pak to bude zda v tom. Já takovýhle questy nedělám. Dobře. Jak si přeješ? Nebo jsem to možná nedělal, jim to ukazuje, že to mám furt. To ukazuje, mi to ukazuje taky, to je opakovatelný quest. Ten nedělal do nekonečna. Přijmem týpka. To je kunda, vole. Partu jsem ti nabít, vole. Místo toho si nám zkusil ukrát mobku. Tak si běž po svým. No, tady to bude vymydlený teďka, ale bude se nabrý respawn. Z té dolů musíme, tady těch pět týpků je, co je tam vpravo v kempu, tak nikde jinde nejsou, takže stejně se musíme. Tam nějaká roguna. Tady jsem chcípl s Huntrem, no. Fakt? Jo. Na respawn, mě to natáh a už jsem neutek. To jsem days up. To mě chybělo zabít jednoho a dostal bych level, tyvo. Jajks, to jsi měl zkusit aspoň jednou umlátit, no. Nějakým způsobem. Já jsem pak otočil a zkoušel jsem to, no. Ale to bylo days, crit, vole, něco a... To je škoda. Občas se to povede, že to vyjde takhle hezky na zabití, ten ding a zachrání to prdel, no. Škoda. A tak teď máš paladinka, uděláme z toho 260 z těch paladinů. A budeme nesmrtelný. Nesmrtelný na smrtelný posteli. Tak, švecičko. Sám teď jsem zrovna spawnul týpek, nevadí. Tak, tady vpravo je jeden ještě Highwayman. A tady se vždycky potká tyhle hráči, no, hodně. Tak, v kempu nic. Nic. Člověk se ještě nevracel, dokud tady nepozabíme těch pět dole. Okay. Ty jsou fakt jenom tady prostě někde, nebo ještě tam kousíček dál, ale tam na tom kopci se nenalézají. Kde tady se zevlí lidi, no. Ten se portuje, ne? Další šéďos. Tady bych počkal na respawn, no. Tady to musíme vymlátit. Jeden se občas ještě objevují tady nějaký, ale to je hezky po kouskách jenom. Čus Fredo, nazdar. Fredo. Jak to jde, kamo? Máš toho mage pořád? Chvíličku bude respawn. Já jsem koukal, no, že jsi předtím byl dlouho off. Já mám pořád toho mage na hordě 25 a teďka jsem dostal chuť na paladina, takže ještě jsem si rozděl paladina a vždycky podle chuti půjdu jednu nebo druhou frakci, no. Mám invitenout toho mage, vole.
musíme. Ne, už má grupu, ale. Je already in grupu. Stojíš ve ohni, vole. Táhněte do píču. Demonstruji svoji sílu. Choď do prdele. Taková samovražda, ty vole. A jdou do prdele, ty vole, co tady zevlej. Grupu dát nechtějí, vole. Jo, Ruguna je super. Ruguna je super a tam má podle mě úplně větší šanci jako na toto dát. Tak jich je nejvíc na 60, no tady Rugun. Do píči, ty vole. Kunda svadlá, vole. Nech ho, vole, nepomáhej mu sráčovi zasranýmu, vole. Já už jsem mu hitnul. Jsi na sere, vole, blbec, vole. Partu dát nechce, vole, ale... Ať si na sere, vole, kokoti, vole. Byl asi poslední. Co? Do hajzlu. Jdou do hajzlu. Ty mohl napsat. Poslední, no. Kluci! No. Ne, prostě ty vole. To jsou přesně, vole, asociální nerdi, vole. Oni neumějí, vole, komunikovat ani ve hře. Tak to je pak těžký. Kažko si, vole. počkej tady, já se podívám, jestli tam něco není. Když tak to tady, když tak křič a hituj a všecko. Křič a koupej nožičkama, když tak přiběhnu. Okej. Okay. Tady vím mu jedno highwaymana, dálničáře. Ve zcela výjimečných, už tady zase nějaký kokos, vole, ve zcela výjimečných případech, jo. Čeká, zkusím jenom odnout. Grupu nepřijímá. Prostě všichni všechno solo, ty vole, no, to je prostě těžký, jo. Těžko to pak můžeš nazývat Multimas online hrou, ty vole, když nikdo nechce hrát. Máš tam nějaký, jak to tam vypadá? Nope. Nic, jo. Trošku se budeme ještě na toho zadního kempíčku. On je už poměrně dost těch AOMage, já jsem koukal, no. Teda aspoň soudě podle toho, kolik vidím v sestřihách smrti. Do toho si vidím, že jich asi je teďka docela dost, no. Au, tady je jeden kousek ode mě. Jo, ber ho. Mimo kemp. Já dobíš, abys to mohl taky to. A když tak jakoby s tím couvej malinko směrem ke mně, jenom ať to dostaneme oba ten quest. Já ho mám hotovej už. Jo, takhle, aha. Dostal si ho? Ne. Tak. Potřebuji pomoct. Ty vole, kam se respawnu zrovna. Tady nějaký hunter. Potřebuji pomoct. Už tam běžím. Hitni jednoho z nich, prosím. Děkuju. Yikes. Beast. No, lidi jsou tady slušní lidi, vole. Tak, já jdu teda zde do kempíčku. Oj. Jsem u tebe, bráško. Nenechal. Už ani. Co vrátí. Však on ještě bude prstičkem hrabat, vole. A další respawník, ty vlastně věděl, že to musí brzo přijít a že to bude velký, vole. Nice. Dobrá práce, trpajzlíku. Toho potřebujeme, výborně. To je poslední a pak už mi zbývají jen dva ty dálničáři, vole.
kvotka. No a pak uděláme teda toho traitora. Tak, tam to nepotřebujeme už. Musíme zpátky na kopeček. O, z ní už padly vlastně vůli. Počkej, ti dám ještě tohle. To nejde podle mě. Nebo jo, ty to používáš? Na sekery. Jo, já nemám sekeru. Máš mejsku. Já mám mejsku. Ale děkuju. Tak počkej, tak já ti možná vyrobím i ty druhý. A dobrý, s tím nemusíš si se mnou dělat starost. Já jsem skromný trpaslík, mně stačí nenabroušená zbraň. Neudělám. Mně stačí nenabroušená zbraň, to je pořádku. O, udělám vlastně. Tak, poslední, potom ještě jeden. Počkej, já to vemu. Kam máš HS-ko, hele? Tournament. Aha. Tak já se stavím ještě na majáku. Naberu tam ten quest, jeden odevzdám a portnu se pak do toho, do... Víš kam. Portnu se pak sem do Sentinel Hillu a můžeme začít ten... Děkuju. A můžeme začít... ten escort service, vole. Escort service, kek. A potřebuji teda každopádně ještě jednoho tohohle pašáka zabít, vole. Tady tu samozřejmě příhodně teďka nebude žádný. Jakože vůbec. A ještě sem přijdou nějaký další kokoti, vole, takže se tady už nic nikdy neobjeví. Poslední quest item, poslední mobka na zabití, vždycky problém v téhle hře, vždycky. Vždycky problém. Já doběli DM-ko, lejzaj ven. Jak? Nice. Vždycky prostě podělaný problém. Poslední quest item, poslední mrtka na zabití, vždycky. Vždycky musíš běžet přes půl světa, vole, abys mohl jednu zabít. Já se pak ale potřebuji vrátit zase zpátky, vole, nechci pěla frusem a tam. Kurník. A samozřejmě, že to není ten, který ho potřebujem. Tady je. To není. Ne, to je pat. Právě, že není on. Já se ho tady... Hej. Tady nahoře. Jo, no. Tak ho prašť. Praž ho, hajzla. Mám ho, ty vole. Už umírá. Nice. Hele, tak klidně utíkej do toho, děkuju moc. Utíkej do města. Já si tady naberu maják a portnu se za tebou hnedka, jo? A uděláme ten escort service. Jo, dobroš. Jo, jsem tam... Já když jsem tam byl, tak jsem hnedkom potkal toho Murloka lepšího. Toho, jo, tu 20. Že kdybych to tam měl tak křič, já tam ještě tak doběhnu, no, ale... Toho zabiju na 16 v pohodě. Toho disky zabijeme takhle kolem 16, no. Ten paladin ho zvládne v pohodě. S bublinkou, při nejhorším ještě s tou, s spotkou. To nebude problém. Spotkou. A hnedka se k tobě vrátím, přítelíčku můj. Hnedka to bude. Bohušu, píči si neříká. A on je dead. Ale to je dobře, protože se tady možná spavne. Mezi tím. Já tady možná zkusím vteřinku počkat, když tak se hnedka portnu potom. Oh, on jde tamhle, kurva! Jak? Fucking shit to. A ještě tam běhá Slark vlastně, že ta Rarka. Jo, tak ten bez toho se obejdu. To je postava v dotě, Slark. Jo? Nice. Jo. Já ho zkusím dohnat, týpka. Fuck. Ne, jsem musí tu manu, já jsem idiot. A zkusím dohnat, jestli se mi to povede a ono... Velice pravděpodobně potká někdo jiný. Počkej na mě, Murloku. Jsem mohl natáhnout kajtit ho až k tomu majáku a tam sebrat ten quest, no. Tamhle je! Stůj! Stůj nebo střelím!
Stůj nebo střelím ty hajzle. Povídám stůj nebo střelím. Ah, sakra. Myslel jsem stun. Resist, oh shit. Oh my gosh. Berry. To je souboj. Skončil. Easy business. Tak, počkej, já to jenom odevzdámeš. A... já jsem možná zabil, sorry, kucí. Portu za tebou. Takový gang, ty vole. Zrovna jsem ho zabil, sorry. Nepotřeboval jsem na to partu 6 lidí, sorry. Sorry. A kdyby tam byli, tak je vemu do party, to je beze všeho, že jo? Ještě pro pití. Jasná páka, já se mezi tím k tobě portnu. No a pak už budou zbývat fakt ty murloci a dungeonský questy, pak už bude všecko hotový. Koš a nádhera, hodíme ramena, bam, hodíme talent, bam, portujeme za štukem. Super. GG. Nám odchází kek. Díky pane BTčko, to nevadí, tak počkáme na dalšího. Už jsem tu každopádně. Dingl jsem 17, už mám na sobě ty tvoje parádní ramena. Jsou fešácký, ale dějí mi s kalhotama, ty vole, a s vlásama a s vousama. A s předkoškou. Ten chlap má lemůšku. Michael Jackson, dobrý den. Tady je ten. Priest, prosím, jsi jako vlajtní. Jo. Tam. A jukej skáču. Tak. Počkáme si teda na pašáka. Já to mám video. Já nemám tyhle ani naučený meče ještě, tyhle mi teďka došlo. Zatím jsem si pořád vystačil s těma, s mejskama. Tak, tohle jsou tuningy, tohle odezdáme ve Stormwindu. Tohle to se všecko prodá. Já možná stihnu i káves, než se udělá. Udělám rychlej káves, přátelé, než se tady respawne. Rychlej káves. Ještě jen další nezavlí. Víš něco do party, peček? No. Káves a diadní količka. No přesně, ty vole. Přesně. To je úplně stejný doping jako u mě. Mejčisko. Tak nějaký Němec. Já ho invitnu radši. A 12, ten asi těžko. A týpek to nepřijal, tak týpek asi quest nechce. To
teda nepotřebuje spíš. 14, no to je asi ještě mimo mísu. No teda až, podle mě tam až od 16 ten messenger, takže. Takže to by ani. Děkuju moc, kámo, děkuju. Já jsem se takhle nějak představoval, když jsem tam byt poprvé viděl, říkám, ty vole, to by bylo super pozadí. A to ještě až budou Vánoce, já si tam dám nějaký stromek nasvícený, že jo, za to. Nasvítím i tu terasu potom, to zábradlí, třeba to omotám nějakým tím, to bude super. Každopádně děkuju. Tak přesně, když jsem ten byt viděl, vlastně ani když jsem ho viděl tady poprvé, když jsem ho viděl ještě na internetu, tak říkám, ty vole, tam by se streamovalo. Tak, myslím si, že každou chvilku se tady objeví pašák. Ty, já jsem tak napjatý, že se ani nechci napít, ty vole, abych nepřišel o ruku. Sápil. A tu ve třech, takže v pohodě. Jo, grilleček, je tam příprava i na grill. Je tam moje zásuvka, všechno připravené na grill. A i s výřivkou by si tam, nebo s bazénkem, s holkama by se tam udělal něco. Tak, tohle to však prošlo, prodáme. A musím si přeposlat prachy, ty vole, už na banku, protože se u sebe táhám přes golda a to nechci. Tak to mám štuky, můjš tak. Jo. Jako, jako mrtvola nemůžeš tradovat, viď? Asi už, když umřeš. Ne, když jsi duch, ale když jsi ještě mrtvolák, to asi tradovat nemůžeš. Ne, ne, ne. Použil jsem aspoň si tom poslat něco, ale ne. Hmm. Ne poslat, jako v duchovi ne, ale když ležíš jako mrtvola. Ne jako duch, ale mrtvola ležíš. To nevím. Ve chvíli, kdy umřeš, kdyby k tebe jenom přišel tradnul, a to asi nepůjde. To je podle mě blbost. Fantastic. Ale, vedem štuky. Jo. Tak, nabuffovat, co se dá. Tě. To pořád ukazuje, ty vole, nad ním vykřičníček, ty vole, ale ten quest mám, takže zase jenom hra rozbitá, vole. Ale jako předpokládám, ten průchod byl ultra snadný, protože to tam bude celý vymlácený, takže si myslím, že klidně ta šestnáctka by to klidně i solnula, vole. Nasadil jsem si padlý z nebe, ty vole, ty vyrábíš krásné věci, ty vole. Bronzový legíny, bronzový ramena, ty vole. Jsi můj bronzový kovář. Zkus. Jakože bych se zabil kvůli tomu. No, thank you. Můžeme pak spolu udělat ty burloky ještě, kdyby chtěl. Mm-hmm. Na hlavní tam, teda na té pláži. A musím pak i ty pašáky nahoře zabíjet, ale no. Já jsem ho teprve teďka vzal, no a pak už fakt jako jenom dungeon, ty vole. Já pak budu muset dofarmit třeba do 20. levelu. Abych měl patřičný level. A mohl do dungeonu zkusit, no. Já jsem tě neviděl, ty vole. Jsi normálně maskovaný normálně, jak jsi malej a šedivej. Tak jsi nebyl vidět v tom, ty vole. Jsi v tom křovíčku nebyl vidět. 16 priest. Ty vole, ten má gardy, vole, ten má gardy. Půjdu zlevá, ty bys pravá. Jasně, šefe, jasně, vole. Žádný problém, přepínám. Všechno na pořádku, připínám. Dáme Auruna. Teda ten. Ne, sběrky, tak se naučíš už někde kolem základní vesnice. Jestli máš questy, buď se zeptej garda, když přijdeš do vesnice a zeptáš se jako hlídače, kde se teda naučí, ti to ukáže na mapě, anebo tady na questy si rozklikneš, dáš si professional trainer, zaklikneš si tamhle herbal, a proti to ukáže na mapě, kde je. To bude už někde v té základní vesnici, neboj. Padají tam šílené ty 60, no. Jak na Hordě, tak na Alianci. Ať hrajou za to nebo za to, tak tam padají úplně šíleným způsobem. Will be clear, I think.
Easy business. Velice, velice v skutku. Můžeme pak rovnou přejít na pláž, ne? Pozabíjet ty murloky, no. Co říkáš? Můžem, no. Jo, tak jo. Ahoj meny, čau, zdravím tě. Čau, vesmeny. Ty vole, ještě, že kdy měl bronzový boty ještě, ty vole, to bych byl plněný vesmír. Tak to bylo velice v pořádku. Tento quest byl velice v pořádku. Thanks, mate. GG, that was hard. Jo, no. Tak jo, tak jdem na pláž. Jdeme na pláž. Jdeme na pláž, ukážeme jim tam naše trpasličí předkošky. Fuj, viď. A jaký tobě zbývají všechny? Počkej, já se vlastně můžu podívat tady na tom. Tobě chybí, jo, tyhle máš hotový, ty orákly. Jo, tam to, já musím pak až nahoru, bohužel, no, mě chybí všechny. A ještě možná nám z nich padne, tak to pojďme pozabít všechno spolu. Třeba nám z nich padne ten quest item na ten poklad. Ty vás zdravili jsme se na úrovni už dneska nebo ne? Ani teďka nevím. Tady je tak živo v tom chatu, že ani nevím, jestli jsme se zdravili. Dáš mi mana regen, prosím, mě za chvilku dojde. Díky. To bylo hodně, hodně zlověstný smích, vole. Takže. Oráklové, ty jsou i tamhle. Můžeme jít klidně rovnou, no jak chceš. To vem od zhora. Vem to od zhora, tam dole to může být vymlácený totiž. Reaguješ na předložky? Já jsem, vole, neřekl předložky, vole. Až budete v Redridge, tak vám klidně můžu pomoct těma lidkama. Super, to by bylo výborný, kámo. To by bylo výborný. Můžeš se do něj trefit? Já nevím, co to je. Jaká chyba Matrixu, ty vole. Ty vole, že kolem něj bude dělat průvan sekerou, vole, to nič. To moc nepomůže, vole. Tak, vítem tam, nebo jak to uděláme? Asi tam vítáme. Tady to pachá nebezpečný, jo. Takže tak jednoho vememe a otáhneme to, co natáhne pryč. Dobrý den, dva. To rádi využijem BTčko potom, to moc rádi využijem. Ale k tomu máme ještě třeba nějakých 8 levelů čas, no. Rád bych mezi tím ještě opravdu udělal ty deadminy, jestli bude příležitost. Doufejme, že jo. To je prostě krásný na té hře, když si můžeme takhle pomoct, ty vole, to tady každý mastí solo, jako protože chce. Můžeš si sunat tu otravu ze sebe. Dobře, udělám to já. Vůbec nepoužíváš cleans? Clean and clear a máš to nechytaný. A nebo Stoneforma taky sundává otravy, no, kdyby náhodou bylo potřeba. Mana. Já si je v pohodě. Já ho zatím tady rozsápu. Rozsápu ho na cimpr. Další šedil, ty vole. Ty vole, jako jestli nemají moc velkou úmrtnost, tak to raidování musí být úplně na pohodičku, ty vole. To je jedna šedesátka za druhou. Jasný, počkej, jak se vlastně jmenuješ ve hře? Krav, respawn. Pohoda, máme. A jsi v guildě u nás, nebo kde jsi vlastně, když jsi mi psal? Ty jsi mi psal tady BTčko klasicky, jasně. BTčko. A v jaký jsi v guildě? Živý mrtvý. OK. Tak kdyby to, tak když budeme potřebovat, tak se mrknu, to by bylo moc fajn. Aha, taky do háče moc nemusím. A živý mrtvý je kdo vlastně? To je Mitch? Nebo kdo to vlastně dělá, živý mrtvý? Já do háče taky nějak nemusím. Hlavně tyhle... To nemyslím vůbec špatně teďka, jo. Ale kdykoliv přijdu k roháčovi, tak mám pocit, jestli... Tak se vždycky na 2 vteřiny, nebo na 10 vteřin leknu.
že mám něco se zvukem, protože vůbec nemluví u těch streamů, skoro, vůbec. Možná to náhoda, ale kdykoliv tam přijdu, tak ten týpek prostě mlčí. Tak je fakt, že on jede hodně dlouhý streamy, no, že ho to asi nebaví, nebo že to asi jako těžko. Jo, Tony, ten Hunter, jo, Tony ho znám ještě z klasiku, no. Tak můžeme se klidně posunout, jestli chceš tuky. Co máme za teď? Move your body. Už bych mrtvek jsem byl jednou taky, no. Tam jsem byl, ty vole, nebylo to u Hordy? Já byl u Hordy, ale to bylo na normálním, neoficiálním HCčku. To bylo už dřív, no. Jo, tak mě to je celkem to. Já jako netěším, že to je roháčová gilda. To je mi celkem jakoby jedno. Jsi žodnej. Nějaká perlička nebyla by? Nebyla by. Tak a tady potřebuji tohle šulina ještě. A zase tady pojedeme solo dvě party, ty vole. To je fakt hit paráda, vole. Tady už chybějeme dva, to klidně můžeme hrát tamhle nahoře, zabijeme ty dva. Na tom kopečku a pak už se přesuneme k těm dalším. Tím získáme náskok. A budeme v činu. Zde si drobneme ten quest item, vole. Tak, můžeme se přesunout. A můžeme to vzít klidně vrchem, ať se vyhneme všem těm. Jo, tady není kvůli vylíst, to je jedno, jak to máme po pobřeží. Jo, ačka, Ores tu objevil. Kdo? Ore. Jo, ber si to. Asi zatím v klídečku dopiju. Jo, dobře, respawn tady, kurva. Chceš pomoct? Ne, zatím nemám kdo. Tak už jo. Ty hajzle, vole. Nebej. Dej mu za žábry, vole. Jen mu dej za žábry, vole. Let's go. Tak, no a to je, přátelé, tohle je úplně poslední quest tady. Pokud nedropneme, dobrý, jdeme dál. Pokud nedropneme tu mapu na ten poklad, což je jako poslední, tak tohle je úplně poslední jako outdoorový quest, pak už nám fakt zbývají, tady nabereme jenom prostě questy do dungeonu a fakt už nám zbývají questy do dungeonu. Čili je čistá práce, hezky takhle questfálek na jedno tříhodinový zatažení. Variory a coastrunnery, jsou ty úplně pidi ty vole, ojojoj, vyběhneme tady? Asi ne, co? Ode, to vidím. Ani piču. Ber si orečko, ať můžeš vyrábět další poklady. Bych to musel pokosit, budeme dál. OK. Ale Rárko bych chtěl potkat. Dvě tady běhají. Dvě, no. Slark a Breck. Jo. Běžíme dál. Běž. Go. Nemůže smajtnout trpaslíka, prostě nemůže. Ha, tady ty potřebuju. Variory. Bim. Ať nám nezdrnul toho Huntera jenom. Nice. Zabijácí. Dobrý. Dostal 55. Stál bimbu, no. Že to tam krytlo, ty vole. Oh, 90, ty vole, jsou bombice. Tak, tam jsou huntři. Tak
Klidně se můžeme přesunout zase. Káš, pěkná sekerka, ty vole. Dobře, s tím to budeš krájet, ty vole. Jak nic. Krájím to jak nic. Tak, tamhle je variora, pak potřebuji už jenom jednoho, takže to někde potkáme v pohodě. Takže můžeme klidně běžet pořád. Tak dáme respawn na manu. To dá rebuff. Tak, poslední. Poslední Mohikán a pak už jenom ty koustranři a jsem ready, takže máme už jenom 8 mobek cirka na to, aby nám padla mapa pokladu, ty vole. To už jsem myslel, že mi to spadlo i z prvního Murloka, tady, ale někdy to nepadne vůbec za celý to expení, jo. Nemo. Co si je prohodili, vole? Nice. Hele, padla, ty vole. A jenom tobě. Nemůžeš ho vylutovat? Ne, ty jsi vzal? No, já myslím, že to je pro oba, ne? Není, jo, to píči, tak dáme ještě jednu pak. Počkej, tak já se musím trošku vrátit ještě. Nebo ne, já to pak udělám solo, když tak. Nebudu to tam rozdávat, dokud to nebudeš mít taky. A klidně dej to, group loot, počkej, free for all, já to vezmu na group loot, ať je to fair. Fair. Máme trulička. Praze všechno, ne? Jo, z jakýhokoliv modloka může padnout. Má to prostě, já nevím, to má třeba 5% šanci na drop, že jo, ale... Ale... On ti to tady pošle, to jsou 3 questy v chainu, že sbíráš různý jako nápovědy a pak na ostrově najdeš prostě poklad, no. Je takový odpočinkovej, takový chillozní prostě quest, no. Dostaneš se na ostrově, kam normálně nechodíš. To je tamhle ten ostrov vlevo, tam je ten poklad. Jo. A tam to pak teprve celý končí, no. Asi to vememe vrchem, hele. Ať se vyhneme tady s Rágoram. Jsme dobrý. Tak. No, ty vole. Dobře počištěný Westfálek, ty vole. Dobře počištěný Westfálek. Jinak z těch elementálů, tam se z nich farmí ten dust, že jo, ten sleeping dust, nebo jak se jmenuje. Hodně se to používá na těch PvP turnajích, co se teďka dělají. Že třeba dají streameři, udělají PvP turnaj, že máš 3 hodiny na vytvoření postavu a během 3 hodiny musíš na expit co nejvíc to jde, vypavit co nejvíc to jde a pak je PvP turnaj. Teďka třeba Guzu dělal takový turnaj, má z toho sestřih, nebo no vlastně sestřih. Na YouTube je to fakt docela, to vypadá zábavně. Já někdo tady farmí AOE možná. Tak, koustraneři, jo. 7. A orákl bude možná to healovat taky. Dáme ho. Yes, healuje. Vole, ten padnul jak těkuji. Dostal dobrý bombice, no. Koustraner. Ty vole. Tyhle dostávají strašný delete, no. Jsou to low levely, takže. Chudáci, ty vole. Myslím, že litujou, že to tady okupujou teďka. Taky bych litoval dostávat takovou bídu. Tady 2. Cože? Jo, to je z toho týpka, vole, no. Ten týpek to buď to zdrhnul, nebo chcípnul, to nevím. Každopádně to přeskočilo na nás. To je prostě zrádný na té vanile, no.
Že když se někdo zbaví agra, tak to prostě přeskočí i na toho dalšího, co má kombat. Tak, tenhle bude poslední. A můžeme zpět. Rider. Miss. Kek. Jo, to bude. Ne, no. Ještě jednoho potřebuješ. Ještě jednoho potřebuji. Tady. Kek. Tady je. Udělej. Come on. Jde ten quest šernou? Nebych chtěl se úplně šernout ten quest. Nejde, no. To šernout, nejde. Bohužel. No, ale to smysl, že to nejde, no. Už je to z quest itemů, že jo. A jako nic zásadního z toho questu není prostě, jenom je to takový jako, že když to tady chceš mít splněný celý, tak jo, jde AOEčko, mage. No, takový polo AOEčko, na tomhle levelu klikátka 16, no. Ještě nemá talenty zatím, ani Blizzard, takže. Takže tady jede akorát ten flame strike a teď ta dlouhá cesta zpátky, ale po cestě odevzdám teda ten quest, no. Teda tu první část. Dobrý. Zbytek můžu pak dát třeba offstream nebo něco. Ale proto ten poklad ještě uděláme spolu. Zkusíme, no, zabijíme klidně po cestě, třeba ti to padne taky. Budeme zkoušet. Normálně ber cokoliv, co potkáme. Úplně v pohodě. Jdu do nich. Úplně, vůbec se s nima neser, vůbec. Sir. Kaším, kdo je tady trpaslík, vole. S titanovou předkoškou. Tam běžíš, tu máš. Hlavně nesmíme nabrat moc, ale to myslím, že tady asi nehrozí. Už až tam vzádu. No, právě. Rozdál. Nevědí, čí jsou. Rokuradence. To je vůbec neví, ty vole. Ale my přece, že my nevíme vůbec, vole. Je to všechno jenom o pravděpodobnosti, no, ty vole, jestli to padne. To je prostě jenom hloupej, tam může padnout úplně z prvního, a tady jsou nějaký zevláci. By the way, z toho mušlího masíčka, nebo z těch ústřic, se vyrábí super jídlo, co dává plus spirit, plus stamina, myslím, nebo taky, jo. Jestli máš cooking náhodou. Mám. No, tak tady stamina, jo, stamina to? No, stamina, spirit a plus 4, myslím, stamina 4, to je super jak svině. Nejlepší jídlo v široko daleko. Kravler, me up. No. Vůbec netušej. Murlock is nic netušit. Furt nic, jo. Ty vole, vůbec ne, dohá to healu tebe, ty vole. Jsi říká, že to... Ty vole! Proč mi furt skáží do targetu, ty vole? Já nevím. Co to je, vole? Vkrádáš se mi do sna, vole, a teďka do targetu. Vkrádáš se mi do sna jako růže snová. Kudláková. To jsem dlouho nevěděl, ty vole. Ona není. Nebij se s nima dovodit. Ty vole, pozor. Jo, já jsem šel, ale on to je hunter, takže jsem musel to, že jo. Nejdřív k němu, abych ho dostal na mílíčko a pak se mohl teprve vytáhnout. Vyhýlňu se. Nemám ono. Ale zdrhá. Ty aj zle, vole, kam jdeš? Ty vole, kam až zdrhá? To hajzl, vole. Je? Pro mě to velký upgrade, ty vole. Já mám, vole, šedivý pásek, vole. Nepadlo to, jo? Ne. Hele, trulička. Nějaká, no, bedna nějaká, ale v tom bude nějaký item, takže...
O, oh, perla. Perlička. Tak, ještě to kus, než dojdeme k tomu, kde se to bude vzdávat, takže úplně v pohodě. Myslím, že máme bohatě čas. A nějaký debafíček by to chtělo. Čekaj, lootujte je po mně, když tak, kdyby se to rozsvítilo po mně, tak tam pravděpodobně ten quest ten bude. Jo, tady jde. Tady je. Jo, ty norek. Máš na to skill? Jo. Jsi skill jak hovado, veď. Přitagování je zrada, že když máte retribution auru, on vás hitne, tak mu sice uberou HPčka, ale není pro vás stagnutý, může ho pořád někdo ukrást. Musíte do něj fakt dát jako zbraní damage, abyste ho prostě takhle pro sebe. Ty krávo, ten dostal taky. Ty kritikály jsou hodně znát ještě pořád, no, na tomhle levelu. Když mobka dostane kritikál, tak se jí, ty HPčka se jí hodně pohnou. Jak se otáčí, jak neví, to vole. Zmatkoval, vole. Ty murluci jaký hrajou HCčko, vole. Teď evidentně zmatkoval. Další dvě šédi dokonce. Dokonce už padají 60ky, 2 až 3 během toho, co hlásá ten oslavná fanfára, vole. Tak mezi tím udělá 1 až 2 další 60ky, udělají prostě maximální level, takže už oni nejsou slyšet jejich fanfáry, vole. Takhle velká kadence těch 60ek je. A už to vidím na minimapě, ale už jsme blízko. Nazdar Slováku, pohodička, všechno v pohodě. Co pak u tebe, jdeme si pohodičku. Čileček. Dneska jsme začali Westfall, teď ho doděláváme. Pak se když tak offstream hodím nějaký 2 levlíky, abych udělal tu 20ku a... A po deadmine, no. Ami. Najso. Tak, jsme tady u toho kousek, tak tady rovnou odevzdát a můžeme spolu doběhnout jeden zbytek potom. Odevzdáme teda ten maják ještě potom. Potom? No jakože teďka tady odevzdáme první část, pak uděláme maják a pak oběhneme ty nápovědičky a... Jo? Potom? Potom? Co bude potom? Prístery nám stamku. Srabe. Tak, tady. Tak, mám další tene. To mám tady nahoru teda. Ať je to po cestě. Pep. Tak to vem tadyhle nahoru. Jo, to takový jde kolečko. Fakt se ti o tom už zdá, jo, ty vole. Tohle čeče se mi boháčečku zdálo. Ať už bylo to neofiko nebo teďka, mám pocit, že asi o tohle se mi asi ještě nezdálo, čověče, mám pocit. Zas tak daleko jsem to ještě nedopracoval, no, musím přiznat. Ty vole. Jo, z retailu, ty vole. Tak to je hustý, no. A vidíš, tam mám vlastně paladina. Ještě nějaký 3 levely mi tam chybí. Jsem to hrál asi týden. Když jsem si to tenkrát koupil a... Nebo co týden? 3 dny a... Prostě vanila je vanila, no. Mě ten retail už tolik nebere. Ale moc mě to bavilo, teda ty Dragon Isles a to lítání, tyhle ta příroda, ty lokace byly fakt skvělý. Fakt se mi líbily. Jenom prostě vanilka je vanilka, no. To je prostě láska. Láska. Zatěláš problémy, vole? No, ty vole. Zatěláš problémy? Ty jsi mě zabil, vole, prísta, hajda. Vůbec neví. To je on, to byl mi prísta, vole. Prísta? Padla mi elektřina, že jo? On mě to... Oh, jo, to bylo tady! Yikes. Aha.
to skipli, vole. Já nevím, jestli to půjde na dvakrát udělat. Jo, ne. Pak až budeme u toho pokladu, teďka budeme teda odevzdat maják, až budeme u toho pokladu, tak si uděláme screenshot, jo? Já ho pak použiju na YouTube video. Ty vole, to je úplně vzadu. No je, no. Co pak musíme vrátit? Co? No ty musíme ještě na maják, víš? Okej. Odevzdat ten maják. Tak k majáku se teda navracíme už. Ty vole, ty jsi blázen. A tak jestli to baví, tak to je hlavní, že jo? Pokud je to baví, pak už jsme hotoví, no tady. Pak už je opravdu jenom dungeon questy. Ale Štuky, můžu dělat follow? Já si musím odskočit. Ne, že mě zabiješ někde, ty vole. Hned jsem zpátky, vole. Vyzkoušíme ten trade, vole. Bacha ptáku. Jdu prdele, nejsi zaprodaná duše, je to dobrý. Jo, jo. 20tečka, vole, už jde po nás, vole. Tak hlavně ho nehituj, kdyby ho někdo chtěl. Ty vole, ty možná přehodíme agro na toho týpka, možná. Jsme kolem jich proběhli. Možná budu se zabít, vole. Ne, už se vrátil. Tak, tady jsme hotoví teda. Krásná práce, příteli můj. Tak, tady jsou ty nápovědy. Oj, ding ding. Digo, čeky, čeky, level 20. Matýtka, kek. Na votlku by to byl mount už, ty vole. Super mount. Tak, a jdeme dodělat poklad teda, no. Jsme tady zase vylíst někde. Jdeme dodělat help. Okay, help. Kill him. Tak pojď, zabijeme mu ho. Jo. 10 goldů, příteli. Jak tam byl, ty vole, pokrk ve vodě, volá help. Help. A je to. Nemusí jakoby děkovat, nemusí. Nemusí děkovat. Co to je, ty vole, za lidi, vole, ta pokrk ve vodě, ty vole, help. A pak ani nepoděkuje. Tak, kam teď? Tamhle nahoru, jak je ten otazníček? Jack. To tak reálně, tak to chcípaju. Jak myslíš? Teď nevím přesně, co myslíš, kamošu. Možná potkáme ještě nahoře ty rerky, ale to asi... Co bychom mohli potkat? Toho Vultose. Jo, jak z něj padá ta kudlička libová, ale ty vole, kámo, on je 20, ty vole, šestka nebo trojka nebo něco úplně mimo. Jajajajajaj. On je úplně mimo levelově právě. To nechceme potkat. Nechceš, no, on je fakt obrovský ten pták, ty vole. On je fakt gigantický, to je úplně, když jsem ho tenkrát farmil na votlku, že jo, kvůli tý kudličce, když jsme byli na tom golemagu. Ty vole, ten je obrovský.
On je to vlastně rarka, takže to, takže se může Hunter chytit, vej. Jo, to takhle, no jo, jo, to, co tady vyskočí, tak to je skutečně reálná smrt. Kdo umřel, kde umřel, tam, ono tam bylo ještě na co umřeli, to mám myslím už vypnutý, mám tam jenom prostě logo toho, co je zabilo. Nebo mám tam, co je zabilo, už což nevím, ale jo, to jsou to reální smrti, no, jsou to reální smrti. Ale hlas mám vyplay už, když slyšíš takový to, hej, tak to ještě nedala 60. To zase skáče samo do chatu, no, to je zase na tom HCčku, kde to skáče samo do chatu. Hej, pojď, zabijem ho. Z něj může padnout ten dust. Akorát dává, tohle to dává, no, přesně. A nepad, vole. Nepad, hajzl. Dostal na prdel. Ale já nevím, jakýho hlasu, mě tady žádný addon nemluví hlasem, že někdo umřel. Vyskočí tady okýnko, že někdo umřel. Máš tam někde i statistiku? Jo, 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 určitě, je tady spousta statistik. Je tady prostě, kdo umřel poslední, v té zóně prostě, kdo kde umřel, v instancích, jaký jsou nejnebezpečnější příšery, různý klasy, na jakém levelu umírají nejčastěji a tak. Je tady toho spousta. Jmenuje se to Death Note, myslím, že to je. Deadlock. Deadlock. Bude tady chviličku po cestě, uhneme až před tím dolem, protože tam může být elitní rarka hyena. Dosá zajímavá. Jo, to jsou moc zajímavý data. A nebo ten ghoul vlastně, že jo? Ještě tam je ten jo, ještě ghoul. Ještě nemrtvej, to je pravda, no. Mezi těmi stromy. Jo, tak toho jsem myslel, toho ghoula jsem myslel. Jo, on to není vlastně hyena, on je to ghoul, ano, máš pravdu. No jak je tam za tou ohrádkou, že jo? No, vždycky pravda. Vždycky ho potkám, když už ho potkám, tak ho potkám za tím plůtkem, jako u toho stromu. Jo. Jo, ty data jsou zajímavý, já jsem taky jako dato úchyl tady bývá, no, skovaný s tím plůtkem, ale teďka tam evidentně není. A ještě bývá, to je takový mini hřbitůvek totiž, aha. Ještě bývá u sebe gardy nějaký, že jo. Jo. Tak to nevím, jestli je na webu, čověče, to nevím. Já to mám v tom addonu. Na webu ti těžko to ti nedokážu povědět, možná jo, ale asi spíš na tom ofiku ne, protože by musel někde na Battle.net. A další. Jo, jo, vidím. To nevím, to ti nepovím, ale myslím si, že ne, kamaráde. Nebudeš lutovat ty teďka. Nic. Tak, tady bude další clue a pak už si myslím půjdeme na ten ostrůvek. Tady jsem tak jednou slal DCčko, ale naštěstí tady zrovna nebyla žádná mobka teda. Tak, tady to je. Tak, máš? Yes. Tak jdeme na ostrůvek. Jdeme si pro poklad, tam si uděláme spolu screenshotek, přítelníčku. Vole, full, já jsem full, počkej. Otevřiš keble, ty se pak stakujou, ty masy stakujou na sebe. Nemám žádný keble. Tak pojď u toho běhat, ale. Čo? Čekaj, poběž. Já to musím vyhodit. Ať u toho můžeš běžet, jo takhle, ty nemáš na pokračování místo, aha. Pojď ty, trpaj zlíku. No a pak tady vzdáme už jenom tady to. Defiáž bude hotový, dostaneme questy do toho, do deadminu. Zase silver bar? To dostaneš toho questu, ne? No, to dostaneš, já ti ho dám. To mi ho dej, vole. Už ti ho dám, vole. Ale vyrobíš mi, vole, vesmírnou loď? Jo, tady v té vodě jsem kdo slovisko, nech tady. Ale bez kol. Vesmírnou loď bez kol? To nechci, vole. Nechci? To nechci. Já chci tam být koli zero, tam chci být. Aha. To je nádhera, tyhle, ta voda, jak se krásně. Jeď. Já mám teda kvůli streamu nastavený jenom na polovinu, detaily. Ale je to lepší než v originálu Vanilla, no. A proč kvůli streamu, když už máš lepší internet, ne? Internet jo, ale komp víš, aby nebyl to, on pak hrozně hučí, vole. Víš, jakože když
Sorry, je moc hlasitý kom prostě, no. Je tohle místo, kam jako normálně se nevydáš, když nemáš ten quest, jo? Chce si povídat, no. To je od něj sice hezký, ale já chci, aby pracoval hlavně, ten počítač. Tak, kamarádičku, tady je poklad. Jo, to je věcí. Osmysletový bagl, kurva, inventory is full. Osmysletový bagl je tam, příteli. Počkej. Ještě nějakou píčovinu. Píčovinu. Tak, osmysloťák, ty vole, počkej. Šestisloťák. Tak. Tobě dám tohle teda, jak jsem slíbil. Nic dalšího zajímavého tady pro ty asi nemám. Tak. Hele, a to, uděláme si tady screenshot spolu. Jo. U té truhličky, vedle truhličky. Pojď dát do stranu. Čekej. Jak to udělat? Drž. Hello. Otoč se jakoby na mě trošku. Tak. Dobré. How are you? Tak, a já bych se teďka potřeboval, tak jdeme do Sentinel Hillu, já nemám ale ten HS, to nevadí. Sentinel Hillu. A pak ještě ve Stormwindu máme jeden quest, ten Humble Beginnings, jak jsme dělali spolu. Yes. Kolik toho vlastně kápne z toho? 17 plus 2750, to je málo. To já pak udělám teda ještě na mobkách, udělám level 18 a pak půjdu teprve se naučit spely, no. Do Stormwindu to odevzdát a tak. To je fajn, že jsme to dropli oba, ty vole, ten poklad. Yep. 13% navíc. To mám radost, teďka ty klů, co jsme dostali, můžeš klidně zahodit, ty jsou bezcenný. To můžeš klidně zahodit. To se dá všecko prodat. Baťůžek 6-slotovej. Ten si skovám, protože ten můžeš tak použít, ten pošlu na bankovní postavu, když tak ho použiju na jiný postavy, kdyby náhodou. Určo, já tě posílám. To je vlastně docela dobrý nápad. Další 60. Druhá, ty vole, hustý. Ty vole, osmysletový bagl, to je huge. To je fakt huge. No a pak se můžeme to, jestli máš čas zítra hrát, Štuky, vůbec? Já chci přes den na kolo. No přes den určitě, to já taky půjdu venku. Jo, k večeru zahrajeme něco. Jo, že bychom mohli bychom zkusit najít spolu grupu na Deadminy. Jo. Jestli bys byl pro. Já nemůžu healovat, protože já jsem noob. Já taky nebudu healovat, nebudu healovat na tom, na HCčku, kde jim ručím za životy, že jo. Ještě v retrině, vole, která má nadspaný talenty ve strengthu, tyhle, to nejde. Pak musím se na zbytek grupy, no ale když to půjde, tak bych zašel rád s tebou, no. Tam můžeme spolu nasadit krk. For the Alliance, baby. For the Alliance, baby. Baby. Mamíček. Ben. Hantříček. Nedošáhnu. Mrtvej gnomíček. Trulička. Ta malá gnomka nebyla vidět, čupka. Má plný bagl, frárka. Jsem jí v té trávě neviděl, jak je maličká, no, ta ani nevybrala celý. Jsem jí tam neviděl a ona mi to jojnkla před drštičkou. Engineering neděláš, viď? Nope. Mám blacksmithing a mining. V pořádku. A pracuji v pořádku, pane legendo. Tak, jakmile to rozdáme, dostaneme rovnou ty další dva questy. Jeden na zabití toho Van Cleefa a nahoře pak ve věži dostaneme na bandanky zase quest.
Tak počkej, já ti ještě pocem, ještě já ti šernu další questy, co se dávají ve Stormwindu, to nemusíš pak nabírat. Share. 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 Chceš ti tři? Jo. Dobré. Dobré je to. Tak, z toho jsou pěkný kalhoty nějaký, co? No jo, 11 strength, 5 stamina, ty jsou. Ty jsou. To je vlastně z toho bossa, viď? No, za quest toho bossa, no. A ještě pak z něj padne questový dopis, který pak odnáčí do Stormwindu. A tam padá mejska, viď? Z toho... Z toho mistra Smitha, no. Z toho padá mejska, no. Já jdu mejsky, no, aby se mě moc líbila. Moc by se mi líbila. Já jsem mejskový trpajzlík. Ta by se mi velice líbila. Tak, kolik dostanu k expu za ten stromidňácký, že to bylo 1050? Jo. Takže potřebuji ještě 4100 udělat na mobkách eventuálně. Abych se nemusel furt otáčet sem a tam. Tak tohle všechno můžeme rozdát. Za dobrý peníz. Ty vole, dva goldy. Já než půjdu farmit teďka, tak se ještě přepošlu věci tady. Takže já chodím Stormwind. Já. Tohle si přepošlu. Tohle je quest. Tohle, a tam tohle. Chceme udělat ještě tam ve Stormwindu. Tam odevzdáš ten kompas, no. Ale já tam pletím až za chvíli, ještě pofarmím chvilku mobky. Pak odevzdám dobré kompas ve Stormwindu a naučím se tam spely. Tak, tohle si pošlu na banku. Takže. Banka. Pošlu si tam. Golda 50. Plus baťužek. Ali banka. Tak, není, neexistuje. Tak, to si odevzdám. Dofarmím 18, naučím se spely. A pak se začneme chystat na... Pak se začneme chystat na deadminy. Každopádně, tady to dneska zapíchneme, kamarádi, zase krásný 3 hodinky podle plánu. Takže moc děkuju za účast, děkuju Štuky moc za tvůj sabík, pomáhá to velice, tato podpora. Takže se mějte nádherně, užívejte Gamesku, neumírejte a vidíme se zase zítra. Tak dobrou noc, kamarádi. Čau. Ahoj, čau.